Vážení přátelé, dnešním hostem, jak to jistě víte z našeho programu, je předseda SPD a místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, pan Tomio Okamura. Tomio, vítej u nás ve studiu. Ano, dobrý večer, to by posluchačům. Já tady v poslední době, Tomio, v posledním týdnu odpovídám na desítky až stovky mailů, který vyprovokovalo prohlášení Kateřiny Konečné, která napsala, že dva poslanci za SPD, tedy pan Hynek Blaško a Ivan David, hlasovali pro usnesení Evropského parlamentu, že na původu vzniku druhé světové války měl i tehdejší Sovětský svaz, to znamená, že ji vyprovokoval spolu s Německem. Je z toho veliký na Facebooku, na mailech, veliký takový humbuk. Přitom to oba dva u nás tady vysvětlovali, ale zřejmě to asi nestačilo. Prosím tě, jak to tedy s tím hlasováním v Evropském parlamentu bylo? Já už jsem jasně říkal, že veškeré usnesení Evropského parlamentu jsou protichůdné. A to byl jeden z těch případů. Ty to tady máš. Přitom tak, kdyby si se k tomu mohl vyjádřit. No, dobrý večer. Já si myslím, že je to přesně naopak. Protože zeptejme se všichni, a já bych chtěl posluchače požádat, aby psali poslankyni europoslanky Kateřině Konečné, proč hlasovala pro možnost otevřít otázku Benešových dekretů. To tam bylo taky totiž. Já vám sečtu, o čem se mimo jiné hlasovalo v tom usnesení. V bodě 7 se hlasuje, že to usnesení, a cituju teďka, odsuzuje historický revizionismus a glorifikaci nacistických kolaborantů v některých členských státech Unie. Neboli to, jak se tady poslanci KDU-ČSL, Bělobrádek Herman, dále tam byla ministrině Marksová Tominová za ČSSD, poslanec Daniel Korte za TOP 09, naštěvují... Velvyslanec Německu. No, ale to je člen KDU-ČSL Podivínský, jo? Český velvyslanec Německu, ano. Bývalý poslanec za KDU-ČSL, tak oni se pravidelně účastní sjezdů sudeto německého Landsmannschaftu, který zakládali prokazatelní nacisté a fašisté, kteří měli cíl prostě zlikvidovat český národ. A teď se v Evropském parlamentu tedy hlasovalo o tom, já to znovu přečtu tu větu, aby jsme ji všichni slyšeli, pro co hlasovala paní Kateřina Konečná, ano, za KSČM. Hlasovala pro větu, bod 7, že to usnesení, ona hlasovala proti usnesení, které, cituji, odsuzuje historický revizionismus a glorifikaci nacistických kolaborantů v některých členských státech Unie. Takže... Neboli ty snahy Německa a Evropské unie, některých tam prostě politiků Evropské unie a hlavně Německa, relativizovat závěry druhé světové války, tak ona vlastně byla proti tomu, aby jsme to odsoudili. Takže paní Kateřina Konečná hlasovala vlastně proti usnesení, které odsuzuje v podstatě revizi závěru druhé světové války a glorifikaci nacistických kolaborantů. Takže ona hlasovala vlastně proto. Jako to znamená, to je šílený přeci. To je šílený. A ještě se říká, na nás. Ano, za druhý, ještě se vytahovala tím, když to tak řeknu, že byla jediná, která hlasovala proti tomu. A to já vám ještě řeknu, kdo. Představte si, že proti tomuhletomu usnesení hlasovali pouze dva čeští a slovenští europoslanci. A kdo pak to byl? Byla to Kateřina Konečná a europoslanec Uhrík za Kotlebovce. Jo, to znamená strana Kotleby, která se otevřeně hájí, hlásí ke slovenskému štátu, jako a slovenský štát za prezidenta Tisa otevřeně kolaboroval s Hitlerem. Jo, to znamená, naopak je to přesně naopak. Takže jediní dva čeští a slovenští europoslanci, kteří hlasovali proti tomuto usnesení, tedy proti odsouzení německých kolaborantů a proti historickému revizionismu, byla právě Kateřina Konečná a jediný europoslanec, který je členem v podstatě Kotlebovy tam strany, a to je europoslanec Uhlík. Takže já teda jsem v šoku, pro co hlasuje paní europoslankyně Kateřina Konečná. Já bych vás chtěl vyzvat, abyste se jí na to otevřeně ptali, proč hlasovala proti větě, která odsuzuje historický revizionismus a glorifikaci nacistických kolaborantů v některých členských státech Unie. A my prostě za SPD říkám jasně a otevřeně,
že my jsme proti tomu, aby někdo se tady otvíral otázku Benešových dekretů. My jsme proti tomu, aby se relativizovali a aby byla revize závěru druhé světové války, ale KSČM to zřejmě nevadí. Paní Kateřině Konečné to zřejmě nevadí. A když si uvědomila, že má máslo na hlavě svým chybným hlasováním, tak jediné, co ona umí, vzpomeňte na předvolební kampaň, že ještě útočí na ostatní a, útočí na ostatní a kope kolem sebe. To znamená, vzpomeňte si, jak paní Kateřina Konečná letos na jaře hlasovala pro přijímání migrantů, nezákonných migrantů do Evropy. A pak, když jí to všechno prokázali, to i v televizi a četlí přímo s tou ústřední, pro co hlasovala, tak začala jenom kopat kolem sebe a útočit, protože za každou cenu chtěla být znovu europoslankyní. Takže já si myslím, že paní Kateřina Konečná by měla mlčet, měla by si uvědomit, že má máslo na hlavě. A já bych byl korektní, tak ještě dodám B k tomuhle tomu hlasování. Ono to bylo docela komplikovaný, protože tam byly i body, s kterými my se zase jako SPD stotožit nemůžeme. Jo, takže byly tam i body, které jsou opravdu takové prostě součástí takový globalistický body spojený s tou Evropskou unií. A zároveň tam byly i tyhle ty body, pro které my musíme hlasovat jako SPD, to znamená, že odsuzujeme prostě revizi závěru druhé světové války, odmítáme glorifikaci nacistických kolaborantů. Takže naši dva europoslanci byli před těžkou volbou. A já vám řeknu za sebe, já kdybych byl na jejich místě, tak se zdržím. Já to řeknu na rovinu, já bych v tomto případě hlasoval jinak, než naši dva europoslanci. Abychom to vysvětlili, Tomio. Tam mi byl ještě jeden bod, kterému ona hlasovala proti tomu, a ten bod zněl, že díky paktu Molotov-Ribbentrop se Sovětský svaz přímo podílel na vzniku druhé světové války. A ona to takhle napsala, že proto právě hlasovali ty poslanci SPD, europoslanci. Ale my jsme tady vysvětlovali už jak s Ivanem Davidem, tak s generálem Blažkem. Všechna usnesení Evropského parlamentu jsou protichůdná. Když chcete prosadit něco dobrého, zároveň, když po to zvednete ruku, musíte i hlasovat pro něco, co nesouhlasíte s tím. Například s tím vznikem druhé světové války. Ale vzhledem k tohle ty větě, co si četl, tak ta druhá světová válka, všichni víme, že to je nepodstatné, že to je kec, tak je to důležitější. 100% jsem to chtěl teďka říct, jak jsem teďka tady na té mával, to posluchači neviděli. 100% já jsem chtěl říct to, co si teďka řekl. Protože já znova zdůrazňuji, abych se zdržel u toho hlasování. Jo? Takže já bych hlasoval jinak než naši europoslanci. Já taky. Ale, protože tam je spoustu protichůdných věcí a já bych se nemohl stotožnit ani s tím, ani o ním. Ale 100% souhlasím s tím, co si řekl. Že když přeci dá člověk na misku, jako, a tady vidíme přesně uvažování paní Kateřiny Konečné z KSČM, když dáte na misku váh, zdali hodnotíte nějakou historii, jo, to znamená, jestli tady začal druhou světovou válku ten nebo onen, což je určitě důležitá věc, ale je to věc, která je prostě mnoho desítek let zpátky. A nebo tady máte odstavec, který otvírá otázku nároku sudetských Němců, která je ovšem vysoce aktuální dneska. Ano, díky. Tak přeci, když už bych se měl něčemu přiklonit, jakože znova říkám, že bych se zdržel, protože tady těch bodů je, jenom aby vážení posluchači věděli, těch bodů pro a proti je tady mnohem více, tady mám vypsaný. Jako nejsou to tyto dva, jenom abyste věděli, že ta otázka je mnohem komplikovanější, to hlasování našich europoslanců. Nicméně, není komplikovaná tak, že žádný z našich poslanců neuvažoval, že by hlasoval proti. Jak říkám, pouhý dva se přiklonili k proti. Protože nikdo nemohl hlasovat pro to, že by dokonce ani ty sluníčkářský europoslanci nemohli hlasovat pro větu. Ale oni měli třeba jiný důvody, jo. Ale přeci nikdo nemůže hlasovat pro to, aby se otvírala. Vy se podívejte, co se tady děje ohledně sochy toho Koněva třeba. Vy si vemte, co se děje ohledně otázky sudetských Němců. Teď už jim tady některé strany, jako TOP 09, KDU, ČSL a další, dokonce souhlasí s tím, aby měli příští sjezd v České republice. Už posouvají tu hranici. Jako už říkají, že v podstatě oni vlastně začínají stavět vyhnání Němců na konci světové války na roveň to v podstatě anexe anebo prostě okupaci Československa hitlerovským Německem. Oni to začínají klást na roveň. Oni přestávají vlastně rozlišovat příčinu a následek.
Všimněte si toho, to je přeci úplně neuvěřitelný, přeci kdyby tady Němci nevpadli do Československa, neukupovali nás a nevraždili nás, tak přeci nedojde ani k odsunu Němců. A oni to staví na úplně stejnou úroveň dneska některé politické strany, evidentně i paní Kateřina Konečná. A tady dokonce ještě dál, ona dokonce chce, tady hlasuje proti tomu, jako aby to odsoudila a chce dokonce nechat otvírat tu otázku. To znamená, já jsem jenom chtěl říct, souhlasím s tebou, znovu to říkám, že přeci kdybych si měl vybrat mezi otázkou, která je stará 80 let, jo, a otázkou, která nám tady hrozí v současnosti, jo, a už dávno ukončenou otázkou, to, že kdo zahájil druhou světovou válku, to snad všichni víme a myslím, že je v tom shoda. A že se nenecháme zblbnout. A na druhé straně Miscevach tady mám prostě větu, která má odsuzovat prostě pokusy o revizi závěru druhé světové války. Jako jo, a glorifikaci nacistických kolaborantů. Tak přeci, kdyby přišlo nalávání chleba, jak ty říkáš, tak přeci není, já bych se teda taky rozhodl takhle, kdyby to byla otázka jenom těch dvou věcí. Takže já jsem úplně zděšený hlasováním paní Kateřiny Konečný, která normálně svým hlasováním umožňuje otvírat otázku prostě nároku sudetských Němců. Jo. A to není normálně všechno. A revizi závěru druhé světové války, co to je za komunisty? Ale ona není to všechno. Ona ta se úplně zbláznila v tom Evropském parlamentu. Asi jo, protože ona dokonce... A ještě útočí na ostatní. Ale znovu zdůrazňuji, vzpomeňte si, co dělala před pár měsícema před volbou Evropský parlament v Dubnu. Kdy zjistila, anebo když si začali lidi omlacovat o hlavu tejí hlasování, že ona byla pro přijímání migrantů z Afriky, tak místo, aby uznala, že hlasovala špatně, tak začala lhát a kopat kolem sebe. Jo, takže my už ji známe, to je prostě úplně neuvěřitelný člověk. Ale ona tam taky napsala, a to myslím, že už je poslední, takový k tomuhle tomu bodu máme další, že i francouzská Marine Le Pen a její poslanci hlasovali pro toto usnesení a vyjádřila podivení. Ale přitom v tom jednom z bodů usnesení taky bylo, že Evropská unie nebo parlament Evropské unie staví mimo zákon neonacistické, teroristické a různé tyhle ty násilnické organizace, včetně těch teroristických skupin islámských migrantů. A ona byla proti tomuto usnesení. To znamená, že ona de facto nejenom, že legalizovala otevření Benešových, nebo zrušení Benešových dekretů, ale zároveň legalizovala i tyto neonacistické a teroristické organizace, které působí v Evropě. Nedávno po tom hlasování se v německém tisku objevilo, že tam německá policie zjistila asi 4 skupiny teroristických, nebo teroristů z řad migrantů, kteří připravovali atentáty s velkým počtem obětí. A tím, že Evropská unie v tomto, nebo parlament v tomto usnesení to postavil mimo zákon, tak paní Konečná to podpořila tím, že šla proti tomu. No, takhle, krátce slučně řečeno, já bych tady z toho mohl citovat, já to mám před sebou, že jo, i mnohé další body, ale krátce slučně řečeno, to, co já opravdu je pro mě nepřijatelný, to, co předvádí tato paní Kateřina Konečná, je, že ona si vytáhne jednu větu, jenom aby někoho sprostě pomluvila a jenom aby se obhájila své chybné hlasování. Já opravdu lidsky je to absolutně pro mě nepřijatelný člověk, protože to je tak nevyvážený, to je tak jako lidsky hnusný, jo. Protože přeci ona by měla ne si vytahovat vždycky jednu větu, ale měla by to zasadit prostě do kontextu, jo. Já vám jenom, abyste věděli, jo. Já vám třeba přečtu další bod a tím bych už to jako za sebe ukončil, abyste věděli, co tady třeba bylo. Takže, že to usnesení, já budu pokračovat v tom bodu 7, abyste věděli, jo. Takže usnesení odsuzuje historický revizionismus a glorifikaci nacistických kolaborantů některých členských států Unie. Proto my jsme, že jo, že my to odsuzujeme, aby tady nám teď nikdo neotvíral ty otázky, je hluboce znepokojen rostoucím přijímáním radikálních ideologií. Ano, my jsme v tom viděli islám, jo, jako a
A zároveň oni tady zase říkají v jiném bodu, bodu 13, že Evropská unie nese zvláštní odpovědnost za podporu ochranu demokracie, dodržování lidských práv, zásad právního státu, a to nejen uvnitř Evropské unie, ale mimo ní. Tak to je diskutabilní samozřejmě. Bod 14 říká, v bodu 14 například, to už se ní říká, že země střední a východní Evropy svým přistoupením k EU a NATO nejen se vrátili do Evropské rodiny svobodných demokratických zemí, ale rovněž pomocí EU úspěšně prosadili reformy, dosáhli pokroku sociálně ekonomické oblasti, takže tady zase chválí, s tím my bychom taky tak úplně souhlasili, ale v podstatě to není jako něco, co by mělo jakoby převažovat to otvírání jako tu z našeho pohledu tu revizi druhé světové války. To je daleko horší. Jo, takže třeba mám tady tři body, které jsou právě ty nejvíc diskutabilní, jako jo, jo, jako které prostě něco. Ale když už to já znova říkám, já bych se zdržel, kdybych tam byl, jo, protože opravdu já tu Evropskou unii nevidím prostě kladně, ale největší hrůza je přeci ten bod 7, ten začátek. Jo, a já nechápu, jak může Kateřina Konečná tohleto obhajovat a s tímhletím souhlasit. Jako to i že tady vychvalují Evropskou unii, jo. No jasně, no, tak prostě si tam prostě přihřejevají políčičku, s kterou mi nesouhlasí, proto říkám, že bych se zdržel a všechno, jo. Dobře, jo, jako, ale, no ne, dobře, špatně sice, ale já myslím, že už mě posluchači rozumí, jo. Ale to je děsivý, pro co hlasovala ta Kateřina Konečná. To znamená, já znova říkám, já bych vás naopak, když takhle na nás útočí a útočí na našeho generála Blažka, na Ivana Davida, já znova říkám, my jsme to diskutovali včera i předevčírem, diskutovali to s našimi poradci a já musím říct, že já bych se samozřejmě zdržel. Oni to vyhodnotili tak, že opravdu se nechceme, aby jsme se vraceli k nějakému otvírání těch otázek jako revize druhé světové války, nároky sovětských Němců a tak dále a tak dále. Takže my tohle to prostě jako nechceme. Na druhou stranu to nevylučuje tu otázku, s kterou my souhlasíme, a to je, abychom žádali třeba válečné reparace po Německu. Jo, jako takže to je na to vysvětlení, a znova jsem si uvědomil, jak ta Kateřina Konečná je opravdu děsivě agresivní člověk, ještě prolhanej navíc, jo. A já vůbec jako nechápu, proč jako to jako ten člověk se asi už zbláznil. Jo, jako to není normální tohle to. Já ji taky nechápu. Jo. Ale hlavně místo aby se spolupracovalo, já jako my za SPD i prostě generál Baško, Ivanda i já, my jsme lidi, kteří rádi bychom hledali lidi, s kterými bychom mohli spolupracovat tam, kde máme programový průsečíky. Ale když je někde prostě takový agresivní fanatický člověk, který jenom prostě kope kolem se a pomlouvá všechny. Já myslím, že to týká ještě musí strašně škodit, teda musím říct, jako mít takovýhle europoslance. Nechci to hodit, jak to vyhodnotí voliči, ale prostě jako místo, aby jsme spolupracovali na otázkách, kde máme blízko, tak ten člověk absolutně je prostě takovým způsobem se chová, že s ním snad ani nejde vůbec spolupracovat už. Oni i ty rozumní členové, no, KSČM, kteří jsou v té frakci Restart, tak mají stejný názor, že je špatná, nebo ale že dělá chyby a tak dále. No. Ale jdeme dál. Ano. Teď je nedávno bylo vyjádření. Vrátíme se ještě, potom se dostaneme k tomu dalšímu videu, to znamená k tomu nerozumu vlastní, ale teďka mě zajímá další. Nedávno bylo zase zveřejněný výzkum veřejného mínění Kantar, kde se sociální demokracie, tomu velkému překvapení, objevila přes 10% a SPD 4,5% a už kvůli tomu. Tak jsem se podíval, musím se přiznat, na poput jednoho z našich posluchačů, kteří mi to poslali mailem, a zjistil jsem, jenom já ty jména si nepamatuju, ale kdo je za společností Kantar. Jsou to arabská jména. Jsou tam arabská jména, podobně jako jsou za Pirát. Protože pirátský vůdce je muslim. Co říkáš na tento průzkum veřejného mínění v této společnosti Kantar, který podle mého názoru je tak nesmysl. No, tak já na to odpovím jednouše. Smysl to samozřejmě má, protože oni přesně ví, co dělají. A vzpomeňte na moje slova, která jsem tady říkal opakovaně, a dochází na to a my přesně víme, jak to bude a jak to bude i finálně. Přesně před 4 rokama, v polovině minulého volebního období, mi agentura CVVM dávala 1,5%. V finále ve volbách bylo téměř 11%. Ale řekněme si, jak to bude i dál. Dál budou pokračovat průzkumy některých agentur, které nám budou dávat ještě méně. Budou nám dávat i třeba 1,5 nebo 2,5%. Je to úplně jednoduchý a má to dva důvody. Za každou cenu, protože jsme jedinou vlasteneckou stranou, která má reálně je v parlamentu a má sílu určitou,
tak budou se snažit, stejně jako v jiných zemích to bylo, stejně jako byly ponižovány průzkumy ve Francii, v Itálii a jinde, tak samozřejmě se budou snažit odradit naše voliče od toho, aby nás volili tím, že nám budou dávat minimální procenta. Už jsem to tady říkal několikrát, ještě když nám dávali 8 nebo 9%, že to takhle bude v polovině volebního období. Takhle to prostě je a bude, jo? A bude to ještě horší, se připravte. Protože naše reální preference jsou samozřejmě 8, 9 a 10%, to je jasný, jako protože já to vidím i na ulici a vidíme to, nám nenapsal jediný volič, podívejte se na můj Facebook, že jo, i jinde, nenapsal jediný volič, že nebude volit SPD, za celý 2 roky nám to nenapsali. Dokonce ani, že odchází k Trikoloře a tam píše spoustu lidí na můj Facebook pod každým příspěvkem. A na ty akce já prostě chodím pravidelně a ta podpora je neustále stejná, plus minus stejná, podle toho, kolik lidí se mnou fotí, kolik lidí se mnou baví, to znamená, to za u velkých akcí je to i stovky lidí za ty 2 hodiny. Takže ten vzorek je opravdu velký. Takže znova se připravte na to, protože my ty průzkumy ani neplatíme a navíc to je u všech vlasteneckých stran, je to takhle v Evropě, že ty výsledky těch průzkumů, takzvaný průzkum, budou ještě horší, protože oni si je dělají na jimi vybrané skupině lidí, upravují je a tak dále a tak dále, jo, upravují i cílenými otázkami. Takže musím říci, že to budou ještě horší ty průzkumy, nicméně reálné naše výsledky budou naopak ve volbách za 2 roky, to bude znova tak, že se bez problému dostaneme do sněmovny a znova se jakoby všechny sluníčkářský média budou prostě divit. Je to pořád dokola. To znamená, ale SPD už to ví, že to takhle vždycky bylo, my už to říkáme předem a my pracujeme pořád kontinuálně a stejně. Druhá věc, co se musíme podívat, je, kdo za těmi agenturami stojí. Agentura Kantar, která pracuje pro Českou televizi, tak i přímo na jejich webových stránkách má uvedeno, nejenom tu informaci, kterou jsem nevěděl, kterou se zjistili vy, ale má uvedeno, že ty průzkumy pro Českou televizi se vytváří, že je, podívejte se na ty stránky té agentury, přímo tam píšou, že je vytváří a společně dělá tým složený z pracovníků České televize a z pracovníků agentury. Oni je dělají společně. No jistě. Takže to není nezávislá. Ne, oni to přímo píšou na svých stránkách. Pozor, klidně se tam podívejte i teďka v rámci pořadu. To znamená, to není nezávislá agentura. Oni to přímo dělají Českou televizí. A teď, v září, kdy zveřejnili průzkum ohledně preferencí, tak SPD dala agentura Kantar, a to taky říkal Václav Moravec, a bylo to v České televizi, tak nám dali 8% mimochodem. Bylo to před hlasováním o zprávách České televize. Teď, když proběhlo hlasování o České televizi, tak za přibližně měsíc a půl nám najednou z 8% dali 4,5%, polovinu. Což samozřejmě není vůbec možný, ale je to tím, že my jsme byli jedinou stranou, která hlasovala proti těm zprávám. Dokonce i komunisti, ty za to dostali odměnu v tom průzkumu, protože když se minulý týden, já jsem to dal i na Facebook, hlasovalo na volebním výboru o zprávách o hospodaření činnosti České televize za rok 2018, které ještě zbývá o nich hlasovat ve sněmovně, protože zatím se odsouhlasili jenom rok 2016 a 2017, jo, a SPD bylo jediné proti, jo, a tak jediná zástupkyně na volebním výboru, poslankyně KSČM, paní Vostrá, která je tady kousek odkladná. Tady odsud. Ano, a je to předsedkyně rozpočtového výboru, tak hlasovala pro ty zprávy o činnosti a hospodaření České televize. Takže v podstatě úplně zradili své voliče. A samozřejmě to bylo domluveno, protože podle mého názoru po těch politice nic není náhoda. A za to se jim Česká televize odměnila netka v průzkumu, že dostali vysoké preference. A nás, který jsme získali úplně osamocení, jsme zůstali jako SPD, který bojujeme za vyváženost České televize a za to, aby skutečně přestali balamutit lidi, tak se nám Česká televize pomstila 4,5%. Já vám chci ubezpečit, že my, i kdyby nám tyhle ty zmanipulované průzkumy dávali 0%, my stejně budeme hájit náš program a nezradíme, protože víme, že reální preference jsou úplně jiný. Stejně tak je to agentura CVVM. Jo, to je ta druhá agentura, co nám taky dala 4,5%. Zatímco Median nám dal 8%, STEM nám dal taky 8%, že jo. Jo, úplně, bude teďka během 14 dnů, takže vidíte, jaký jsou to rozdíly neuvěřitelný. Ale platí, že nikdy nám žádná agentura nedala tolik, co jsme měli reálně ve volbách. To si všimněte. To je ani jednou. To, ano, ani jednou v historii. To je specifikum SPD, že vždycky jsme uměle ponižováni a ani nikdy nám ještě žádná výzkumná agentura za celou historii, jako co jsem dokonce v politice, ještě i včetně Úsvitu, tak nám nedala Okamurovi tolik, co jsme měli reálně ve volbách, kde jsme měli vždycky o několik procent více, než byly průzkumy. Asi neplatíme, ale to celé vama. To je úplně stejný případ v podstatě bledě modrým. Protože
Ředitelkou agentury CVVM je paní Paulína Tabery. To je manželka Erika Taberyho, který je placen Zdeňkem Bakalou, toho znáte, protože v souvislosti s vytunelováním OKD, a je to kamarád vlastně, kamarád TOP 09 pana Schwarzenberga, a také on to privatizoval společně s Bohuslavem Sobotkou, jestli pamatujete, ano. Který mu to podepsal, tu privatizaci OKD z ČSSD. Jako ministr financí. Tak? Ano, ano, ano. Tak, ale to je známá kauza, který se nechci teďka vracet. A pan Erik Tabery, který je šéfredaktorem Respektu, což je časopis ve vlastnictví Zdeňka Bakaly, takže ho platí přímo Zdeněk Bakala, tak i jeho manželkou je Paulína Tabery. Zároveň maminka pana Erika Taberyho je vysoce postaveným člověkem, byl z vrcholného managementu České televize a dneska je v dozorčí radě neziskové organizace placené Českou televizí, politické neziskové organizace Člověk v tísni. Člověka v tísni, mimochodem, jejich činnost zakázalo teďka Rusko, velice správně, tak je politická nezisková organizace, kde se z veřejných zdrojů můžete dočíst, taky se klidně podívejte na internet, kterou platí, dostává peníze z Open Society Fund George Soroshe, pozor, od Evropské unie, také od americké vlády dostává peníze. Česká neziskovka, pozor. Takže logicky, když vyvíjí podvratnou politickou činnost v Rusku, tak byla zakázána. Ale pozor, mě se na to dneska ptala Prima, tak doufám, že to ve zprávách odvysílali celý můj citát. Teď ale omezení činnosti politických neziskovek mají v zákoně už dávno Spojené státy. Ty to omezují taky. Od roku 38. Ano, Izrael to má, jako kvůli Palestincům a arabským ano. politickým neziskovkám, mimo jiné. Má to například Maďarsko taky. Ano. To znamená, to není nic nedemokratického, že když ten člověk v tísni tam vyvíjí skutečně podvratnou politickou činnost mimo vlastně demokratické volby, že jako, tak samozřejmě stejně jako to dělají Spojené státy, stejně jako to dělá Maďarsko, co se tady zamlčuje, stejně jako to dělá Izrael, tak Rusko mimochodem přijalo ten zákon ze Spojených států, jestli pamatujete, je to pár let zpátky. Ano, Američani už mají desítky let. A vzpomeňte, jak ty média kritizovali Rusko a vůbec nepřiznali, že oni přitom Rusové říkali, že se inspirovali tím americkým zákonem. On je totiž skoro stejný. Ano, jak zákon vypadá, tak ten ruský. Takže zase vidíte, jak se tady manipuluje Česká televize a všechny ty média. Oni místo, aby řekli, že ten zákon Fara, ten americký, který tam platí dávno, takže si ho Rusové přebrali. A Rusové to přitom říkali, že to převzali po vzoru Spojených států. Tak vzpomeňte, jak tady kritizovali všechny ty sluníčkářské média, úplně lhali o Rusku. A to já nejsem žádný rusofil, ale buďme opravdu spravedliví, buďme objektivní. Jo, že to má Izrael podobný zákon a že dneska už ho má teda i Maďarsko. Tak ale ten Izrael Spojené státy si veme, jako za příklad, jako v tom, jo, tak samozřejmě to Rusové udělali, ale teď jako je to normální, jako takže a ten člověk v tísni se diví, jako jo, co, a tak proč by si Rusové měli tam trpět politickou neziskovku, která je financovaná Evropskou unii a Spojenýma státama a Georgem Sorosem, prokazatelně je veřejně financována. Protože vytvářeli pátou kolonu. No jasně, no tak je přeci jasný, že na svém území, když oni nesouhlasí s Evropskou unii, jsou vlastně politickým soupeřem Spojených států, tak je přeci logický, že si tam nebudou trpět že tam nebudou trpět prostě paralelní strukturu, jako která se neúčastní ani voleb. Když člověk v tísni si tam může klidně založit politickou stranu a jít přeci do voleb, tomu nikdo nebrání. Já jsem pro demokracii, já jsem prostě, ať je to v pořádku. A tady se média diví, jak je Rusko špatný. Přitom přeci každý suverénní stát, my bohužel ne, protože už nejsme suverénní stát, tak prostě si může přeci na svém státu udělat takovou legislativu, která mu vyhovuje v souladu s těmi mandáty těch politických stran zešlých z volbách. A udělali to Američani, udělali to Izraelci, tak proč by nemili Rusové? A já to říkám, že jsme spravedliví v tomhle. A Maďaři to udělali v roce 2017. Jasně, jasně. A buďme prostě spravedliví, jako jo. A nám to chybí. A teď se tady diví. A já jsem naopak v šoku, jak to, že Česká televize financuje z koncesionářských poplatků člověka v tísni. Co to je za aktivity? Přeci vy jako koncesionář 135 Kč měsíčně, vy chcete financovat nějakou politickou činnost proti jiným suverénním zemím a to dneska dělá Česká televize přes tuhletu neziskovku. To přeci není normální. Jako, takže já bych prosím vás chtěl říct, že to je opravdu neuvěřitelná věc, co tady dělá zpátky těm kumům. Takže ta agentura CVVM je v podstatě zcela provázaná jako s lidmi, které jsou přímo proti, jsou placeni proti SPD, protože my jsme hlavním kritikem OKD, že jo? Teda teď jsem se zasmál, to jste asi zaznamenali před pár dnama, jak Piráti 2 roky ve sněmovně si hráli komedii, že jsou proti Bakalovi a že jakoby šetří privatizaci OKD a teď se provalilo, že pirátský radní na pražský magistrátu, teď jsem zapomněl jeho jméno, ale hnedka vám to za chviličku řeknu,
že pirátský radní na pražském magistrátu přiklepl prosazuje 2 milionovou dotaci, to, že miliardářovi Bakalovi jeho firmě Ekonomika, ano, to je ta ano, firma, která ano, vydává ano, právě Respekt, aktuálně ano. CZ, financuje DVTV, tu televizi a ještě mají Hospodářské noviny. Tak tento pirátský radní, jo, já to tady za chviličku, jo, tady už ho mám, pirátský radní, který se jmenuje Vít Šimral, jo, je to pražský radní na pražském magistrátu, kde oni vlastně vládnou, no, no, piráti. No, no, no. Tak tento Vít Šimral normálně tam podporuje a prosazoval to 2 milion dotací z veřejných peněz hlavní města Prahy pro firmu miliardáře Zdeňka Bakaly, okay, výměnou za to, že ho dvakrát nechá vystoupit na té kulturní akci, který by dal tu 2 milionovou dotaci, že to Víta Šimrala tam nechá dvakrát vystoupit před těma lidma. Podívejte se, co je to za bandu, ti piráti. To znamená, to je neuvěřitelný, co oni předvádí, jo? Jaký jsou to prostě politický podvodníci. Takže jenom jsem chtěl říct, jak je to prostě, to by se SPJákovi nikdy nemohlo stát, prostě tohleto, výměnou za 2 vystoupení, prostě, takže oni na jednu stranu hrajou jako komedii, že jsou proti Bakalovi, a na druhou stranu mu hnedka dávají 2 miliony, a to, že z vašich peněz, jo, vlastně SPJ, ale, takže ty agentura CVVM, připravte se na to, že i CVVM, i ten Kantár budou neustále se snažit podsekat teďka SPD a přidá se k ním, vůbec bych se nedivil, kdyby se k ním přidala agentura STEM. Hmm. A víte proč? Protože ve správní radě agentury STEM, to znamená, že on je to problém, že většina těch agentur je opravdu sluníčkářský. Agentura STEM, jejíž volební průzkumy jsou také o ně citovány, tak ve správní radě je provařený novinář Jindřich Šídlo. Což je ten Šídlo, Seznam zpráv a z Hospodářských novin, který permanentně šije do Okamury, do Babiše a do Zemana. Ano, úplně jednostranně. To je takový ten Jindřich Šídlo. Jo. To znamená, určitě víte, možná kdo se víc orientuje, tak o kom mluvím. A ten je tam ve správní radě, ty agentury STEM. Proto v podstatě dneska nemáte už kam jít, protože všechny ty průzkumy agentury, to je vlastně biznis, že oni dostávají obrovské peníze z různých míst a dělají ty průzkumy na míru vlastně a zároveň jsou domluveny s těmi médii a zároveň si to prezentují. Krátce, stručně a potrženo. Čeká nás opravdu, ale já se v tom pohybuju už pár let, ne moc dlouho, čeká nás, vážení a milí posluchači, obrovský boj. Blíží se volby, blíží se za rok krajské volby a za 2 roky u sněmovní. Čeká nás obrovský boj, jako proti tomuhle tomu, proti týhletý, musím říct, mediální mafii. Jako jo. A musíme opravdu držet při sobě, nenechte se zvyklat, sledujte, znova říkám, co jsem říkal před lvoma, sledujte prosím můj Facebook, tam jsou opravdová naše vyjádření, my budeme dělat zase kontaktní kampaň od jara, že teď nejsou nějaké akce, teďka jdu sám každý den někam jako chodím a nejsou nějaké masové akce. Ale prostě držme opravdu spolu, protože bude těžký souboj. A musím říct teda, že my to samozřejmě dáme, vyhrajeme to, takže budeme opět úspěšní, samozřejmě, že do té sněmovny se dostane, budeme dál prosazovat program. Nebojte se, to dáme, protože zároveň ta stejná agentura Kantar jenom, to jsem se zasmál té neděli, oni nám dali 4,5% a v tom stejném výzkumu, to ale už Česká televize neřekla, ale je to u nich na internetu, tý agentu Kantar, že SPD má tak pevné, tvrdé voličské jádro, že 50% voličů SPD říká, že bude pevně volit znovu SPD. No tak jak můžeme mít 4,5%, že jo, logicky, že my jsme měli téměř 11, no dobře, jako jo, ale takže to už si protiřečí samo o sobě mimochodem, jo, ale dobře, já už to nehodnotím tyhle ty zmanipulované průzkumy, ale hlavně prosím vysvětlujte to lidem kolem sebe, co za těma průzkumama je, bude to pokračovat, bude to ještě horší, my samozřejmě víme v SPD, jak to je, my jsme na to připraveni, my na ty průzkumy nedáváme, my jedeme svoje. My mimochodem teďka také se připravujeme na to, že jako jsme si to dělali před dříve, že si necháme udělat své vlastní průzkumy interně, abychom věděli, jak jsme na tom skutečně, takže nás nějaký průzkumy nebudeme, to, že nebudeme samozřejmě potřebovat, že jo, tady sledovat nějaký zmanipulovaný průzkumy, takže my samozřejmě k tomu přistupujeme velice profesionálně, takže to bude pokračovat, ten tlak bude opět pokračovat, ale jak říkám, my se zvykle nenecháme a my jedeme samozřejmě dál, protože víme, jak to dopadlo, už to takhle bylo i s Úsvitem, už to bylo takhle i po založení SPD, které vždycky podsouvali a podsekávali nás vždycky níž a nakonec se vždycky ukázalo, že ten výsledek byl dobrý a že ta podpora je značná, takže pojďme do toho a pojďme spolupracovat, pojďme ale zase sdílet, šířit ty myšlenky, pojďme vysvětlovat lidem kolem a bez problému to dáme. Ale hlavně ten vzkaz všem voličům SPD, nebuďte malověrní, nevěřte těmto zprávám, já znovu říkám, já jsem odpovídal na celou řadu mailů, protože ti lidé říkají, no ale já jsem je volil a oni teď tohle, nebuďte malověrní, je to všechno účelově připravený
aby přepoškodila jediná vlastenecká strana, která působí ve sněmově, a oni nechtějí, aby se tam jak v krajských volbách příští rok a za dva roky ani ve sněmovních volbách, aby neuspělo SPD. Ale všimněte se, já jsme potom schválení těch zpráv o České televizi, kde SPD hlasovalo jediné proti. Ano. Pojďte se, kolik jsme měli pozvání do České televize. V podstatě nula už. No, ano. Jako jo, teďka vidíte, oni jsou vlastně na koni. A opravdu tady znova musím poděkovat televizi Barrandov a Amerikovi Soukupovi, protože kdyby jsme neměli prostor vystoupit v tom duelu na tom Barrandově jednou za 14 dní, tak v podstatě SPD už vůbec nemáme prostor nikde se ani vyjádřit. Český rozhlas nás nepozve jak rok dlouhej. Teďka mě pozvali, jsem tam byl asi po roce, jsem vystoupil v Českém rozhlasu nebo ještě podíl. V nějakým širším formátu, podle mě po dvou letech jsem vystoupil. Jenže to byla debata, jsem to dával na Facebook, jsme to dávali rozkouskovaný na tři díly. Jenže to byla debata oni udělali debatu všech předsedů parlamentních stran. Proto už mě museli pozvat, že jo. A jinak prostě tam nejsme. Je to úplně otřesný, jo. A teďka my připravujeme i další stížnost na radu Českého rozhlasu, protože teďka proběhla debata na Českém rozhlasu o tom, co je pravda a tak dále. A hosté byli pozváni všichni jenom ze sluníčkářské strany. Zase ta Paulína Tabery za CVVM, pak nějaký politolog Němec, který se neustále naváží do prezidenta Zemana, pak tam byl někdo ještě další a další. No všechno z této strany, která je probruselská, protivlastenecká, prostě globalistická. Takže tohle to jsou vyvážené debaty Český rozhlasu a nehnete s nima prostě. Jo, to je úplně neuvěřitelný. A vrcholem je, jak se teďka provalilo, že měli pozvaný do vysílání v podstatě islámského extremistu se Samera Shehadeha, který už je dneska ve vazbě a už bude souzen za podporu terorismu. Ale oni ho tam pozvali v roce 2016, v době, kdy ale ti stejní lektoři pomluvali Okamuru, že je proti islámu. To znamená, podívejte se, co je to Český rozhlas, to je úplně neuvěřitelné. Oni tam mají normální islámského teroristu. To znamená, jako je to opravdu šílená situace. Jo, ale my to zvládneme, znova říkám, my to zvládneme, já to už jako beru s úsměvem, protože přijdou ještě vážení mnohem horší věci. Oni se budou nám dá snažit dát až 1,5%. Jo, jako to vždycky bývalo zatím, jo. A reálně vždycky jsme oba uspěli a pak ty sluníčkářský média, aby napsali komentář, jak to, že se teda tak ty agentury mýlí, tak to nikdo nenapíše samozřejmě. Nikdo neudělá, protože je to ruka v ruce. Takže ale my to zvládneme samozřejmě, podporovatelů máme spoustu, takže. No a taky třeba s tou Trikolorou, ještě jestli můžu krátce. No, já se občas nestačím divit. Já jsem dal minulý týden na stránky to, že vlastně že se probíral konečně náš zákon o referendu, nebo zákon o referendu ve sněmovně. A já jsem tam napsal, že proti zákonu referendu je Trikolora, Václav Klaus mladší a samozřejmě celá řada dalších stran. A mě spoustu lidí mi psalo, asi 100 lidí mi napsalo na Facebook a jinde. No to nás Trikolora zaskočila, překvapila. Prosím vás, milí posluchači, vážení přátelé, že jste překvapeni? No jistě. Vy přeci Václav Klaus mladší i Trikolora. Od začátku říká Václav Klaus mladší veřejně, že je proti referendu, že je proti přímé demokracii, protože proti přímé volbě prezidenta. Dokonce řekl, že je proti přímé demokracii a že by zrušil minimální mzdu. Ne. Prosím vás, čemu se divíte? Byť to je přeci klasická ODSka, taková ta původní konzervativní ODSka. Ano, vrát, ale přeci Klausovci vždycky byli proti přímé demokracii a já jsem zaznamenal normálně, je, tak to se divíme, my jsme uvažovali, že budeme volit vás nebo teďka nově Trikoloru. No, já hlavně nechápu, jak volič SPD může uvažovat, že bude volit někoho, kdo je proti referendu a proti přímé hmotné odpovědnosti, proti přímé volbě politiků. Takže, jako, oni chtějí zrušit přímou volbu prezidenta. Ano, ano. Jako Zemana například, jo, jak byl zvolen. Takže tak jestli tohle to je alternativa pro voliče SPD, no tak dobře, ale pak tomu nerozumím teda. No právě, to se vracíme do starých pořádků. Oni teda tomu ti lidé nerozumí. No. A oni totiž neuvědomují si jednu věc, já to tady musím znova říci. Úplně jinak píše své veřejní projevy pan Václav Klaus mladší a jinak hlasuje. Ty si toho sám svědkem. No jasně. A mimochodem, on té sněmovně vůbec není. To, že když se hlasovalo třeba o rodičovském příspěvku, o zvýšení rodičovského příspěvku, k tomu se taky můžeme krátce ještě vrátit, že to je docela skandální, protože my jsme hlasovali i díky hlasům poslanců SPD se zvýšil sice rodičovský příspěvek o 80 tisíc pro děti do 4 let, že je to na 200, z 220 na 300 tisíc. Ale zároveň byl zamítnut pozměňovací návrh z pera SPD, aby to dostávali všechny pracující rodiče.
Takže vlastně ten návrh, co si prosadilo ČSSD spolu s hnutím ANO a KSČM je, že to dostávají nepřizpůsobiví. Ano. A matky samoživitelky, který vlastně šli předčasně ukončili mateřskou dovolenou, přestože mají děti do 4 let, protože se nemohli uživit a museli jít do práce, tak přestože mají děti do 4 let, tak ten nárok nemají na 80 tisíc. Tak, ano. Prostě to je šílený. A nás pozměňovák to právě, my jsme jim pozměňovák, aby to dostávali ti pracující. Jako ano, jo. Ano, a vláda si prosadila, že to ti pracující nedostanou, protože vlastně z existenčních důvodů ukončili předčasně čerpání mateřské. Ale Václav Kalmačí tam ani nebyl v tom sále. Jako jo. To, že stejně jako probírali jsme zákon o referendu. A on tam nebyl ani v sále. Jako jo. To znamená, oni u těch zásadních věcí vůbec tam ani nejsou. Oni na to kašlou nebo si běhají někde venku. Ale chci jenom říct jednu věc. Já znova říkám, přeci jako, tak to je jedna věc. Že oni jsou proti přímé volbě, oni jsou proti referendu, ale hlavně přeci Václav Kalmačí řekl, že Trikolora je za zrušení minimální mzdy. Ano. No tak ano. Vážení, to se vracíme do středověku. A já chci teda vědět, jakým způsobem se bude vypočítávat například invalidní důchod nebo prostě podpora invalidním spoluobčanům. Chci teda vědět, jak budou teda placeni naši občani třeba u dělnických profesí a podobně. Protože zřejmě, já znám názory klauzovců, všechno vyřeší trh. Jako, neboli vezmou se tady Ukrajinci, vezmou se tady Rumuni, já nemám nic proti ukrajinským dělníkům, jako když tady jako u míst, které jsou nedostatkové pro nás, ale když budou dostatkové a budou podsekávat mzdy, tak samozřejmě alou zpátky. Jo. Ale v podstatě on by způsobil situaci, že nám tady budou pracovat lidi za 10 000 měsíčně nějaký Ukrajinci, Mongolové, takhle. Tím pádem se sníží mzdy i pro naše dělníky. Ano, jako, ano. A z čeho budou asi živit rodiny? Jako, to je šílený ty návrhy, protože oni jsou vlastně elitářská rodina, že jo? Jo, to znamená, oni vůbec nemají problémy, celý život neměli problémy, který mají vlastně střední a nižší střední třída, normální pracující lidi. Jo, protože oni si žijou, že Václav Kalmačí jezdí v Porsche Cayenne, že jo, to víme, že jo. Jo, jako prostě jezdí si v luxusním autě, prostě elitní rodina, že jo. A prostě jako oni ty problémy těch normální lidí absolutně neznají. Takže zrušení minimální mzdy, jestli s tím letím souhlasí volič SPD a chce přecházet k Trikoloře, tak prosím, ale pak si prosím nestěžujte. Pak si nestěžujte, jako až nebudete mít nárok na žádnou sociální podporu, jo, až se vám stane, že si třeba chvíli budete hledat zaměstnání a najednou nedostáváte nic, že jako chvilku, že si hledáte zaměstnání, to má právo každý. Až budete v invaliditě, až budete potřebovat třeba nějaký příspěvky na děti, jako jo, tak jako z čeho se vám to bude počítat, nevím teda, jako jo, protože mimochodem takzvaná minimální mzda, s tím se vypočítávají i spoustu dalších věcí, je to základ pro výpočty dalších věcí. Takže jako to, že všechno vyřeší volnou rukou jako trh, to nám ukazovali Klausovci už privatizací do 10. let. A když si představíte, že v Trikoloře má zahraniční politiku na starosti Václav Klaus starší, ex-prezident, a já když jsem dneska byl v článek před třema dama o jeho amnestii tam připomínali, kdy on pustil na svobodu lidi, co vytunelovali Union Banku, banky a další věci, jako jo, tak jako já bych, H-systém, ano, pustil na svobodu lidi, co v podstatě okradli lidi v rámci H-systému pustil. Pana Smetku. Ano. A tyhle ty lidi, a on se k ním Václav Kalmačí hlásí ke svýmu tátovi v podstatě. Já vím, že je to táta, ale prostě k němu se hlásí, neodsoudí to, sam neodsuzuje to. Já upřímně, jako kdo chce jít volit Trikoloru, běžte, ale pak si fakt nestěžujte. Pak si fakt nestěžujte, protože jako my jsme strana, co řešíme exekuce, to řešíme prostě opravdu pracující lidi i nízkopříjmoví i střední třídoví, jsme na straně prostě drobných živnostníků, ale prostě já prostě s privatizací amnestii, já myslím, že už tu volnou ruku už tady předvedli dostatečně a já jsem prostě pro přímou demokracii, jako mírně řečeno jsem tady teďka pojmenoval rozdíl. My samozřejmě budeme s Trikolorou rádi spolupracovat kdykoliv, jako protože jestli se dostanou do sněmovny, tak určitě my se rádi budeme bavit s každou stranou, která chce spolupracovat na našem programu a budou tam nějaké programové průsečíky. A hlavně jediný pozitivum je, že jsou euroskeptici. No jasně, no euroskeptici, ale jestli víte, tak když mluvil Václav Klaus starší při založení o programu Trikolory, tak už nemluvil o Czexitu. Ne, nemluvil o Czexitu. Ano, to tak, no protože ano. Už tam není sám, že jo, už má kolem sebe spoustu dalších lidí, kteří samozřejmě pro ně už je to moc radikální, ale my říkáme, my jsme v Evropském parlamentu, důležité je, abychom se pokoušeli teďka ukončit tu Evropskou unii a vrátit to před Lisabonskou smlouvu a samozřejmě, ale jestli to bude pokračovat tak, jak to bude pokračovat a bude to takhle pokračovat, tak my říkáme na rovinu, že jedinou variantou je ukončit tu Evropskou unii.
Jako jo, a tady už taky vidíme, že ne. Už se tam najednou nemluví o migraci, že jo, už se nemluví o islámu dokonce vůbec se tam nemluví, že jo, v trikoloře, že jo, jak já jsem to programu nezaznamenal vůbec, migraci a islámu česká. To znamená, co se týče stažení vojáků z Afghánistánu, tak jak víte, tak Václav Klaus mladší, to jsem tady už říkal, mi odmítl podepsat svolání mimořádné schůze, chyběly nám právě dva hlasy a Jaroslav Foldyna i Václav Klaus mladší tam odmítli podepsat mimořádnou schůzi. I když psali proti tomu naší účasti v Afghánistánu oba dva, ale nepodepsali. A Václav Klaus mladší mi řekl, že to nemůže udělat paní Černochový, který to slíbil, což je předsedkyně výboru pro obranu za ODS. To znamená, jako těch rozdílů je celá řada. Jo? Všimněte si, že já, jako, že já když kritizuju, tak kritizuju věcně. Říkám, to je jejich program, to náš program. Jo, je to v pořádku, každý máme svůj program. Ale je potřeba si to uvědomit, ty programové rozdíly. To si myslím, že je docela důležité si ty programové rozdíly uvědomit. A každý ať se pak samozřejmě rozhodne, ale znova říkám, jestli někdo proti přímé demokracii a přímé odpovědnosti politiků a říká, že prostě zastupitelská demokracie, že přímá demokracie ne, no tak já skoro si neumím představit, že by volič SPD, kdo tohle to ví, když se vracíme zpátky úplně. Vidíte přeci ten model, s kterým přeci nesouhlasíme. My chceme přeci model, aby měli ty, co nás zastupují, tu přímou odpovědnost. Jako jo, to přeci není možný tohleto. Já bych se teď, máme tady už málo času, tak bych se teďka vzal ten problém, který tady nastavil Babiš, ano. Protože on... No to je obrovský problém. To je veliký problém. On tvrdí, že neví, na co by Česká republika měla schraňovat nějaké drahé kovy, to měl zřejmě na mysli litium a další, takže by se měli je prodat. No prosím vás, já teda, to je úplně skandální, já nevím, jestli posluchači o tom byli ještě informováni, nebo jsou o tom informováni, ale já vám řeknu, vláda Andreje Babiše, to za hnutí ANO, ČSSD a KSČM, se rozhodlo, a už to prosazuje ve sněmovně, prodat všechny státní zásoby vzácných kovů, které jsou uskladněny ve státní organizaci, která se jmenuje Správy státních hmotných rezerv, to je státní podnik, jo. A Andrej Babiš řekl, že by to mělo vynést zhruba 2 miliardy korun. Já říkám pouhé 2 miliardy korun, pozor. Jo, místo, aby zrušil... Jo, ale já to řeknu dál. Což jenom pro vaši informaci představuje objem zhruba 1600 kamionů. Jo, takže v podstatě se opakuje situace, jako když se pod cenou prodávali zlatý rezervy. Ano. Jako když se pokoušeli prodávat litium, jako, kde mimochodem to jednání pokračuje. Jako pozor, pokračuje, není to zastaveno. Já mám odpověď na interpelaci od ministra Havlíčka. Tiše to pokračuje, já jsem toho interpeloval, snažíme se tomu zabránit. Ale problém je v tom, takže když to shrnu. Vláda Andreje Babiše, protože má totálně deficitní rozpočet, jak víte, tak rozpočet je nejvíce v deficitu, v mínusu, česky řečeno. Od roku, když srovnáte říjen posledních let, tak je to nejvíce deficitu od roku 2015. Jo, to je hospodaření finální Andreje Babiše. Jo, takže já nevím, že to ty lidi nevidí, ale my to schytáme dříve později a víte, že už začínáme. Zvýšil nám daně teďka, takže od 1.1. se zvyšují daně. Dokonce i poplatek za vklad do katastru nemovitostí z 1000 na 2000 korun. Odsouhlaseno KSČM. Odsouhlaseno i KSČM. Teďka, takže zvýšil daně, přestože v programu říkal, že nebude zvyšovat daně, zdůrazně usliboval. Už zvýšil daně teďka. Dále teďka se snaží prodat státní zásoby vzácných kovů, nevratně tím pádem, nevratně úplně, aby získal v podstatě 2 miliardy korun, což je mimořádně málo. A já vám řeknu, takže to za to ani nestojí. On je už zoufalý, protože je v obrovském mínusu ten rozpočet a on uplácí lidi, jak může, prostě stejně ta jeho lež, že zvyšuje důchody o 900 korun. To není pravda. Když zvyšuje v průměru o 200 korun, protože 700 korun je ze zákona. Valorizace. To je vlastně povinná valorizace ze zákona. To znamená, i kdyby byl dokonce u vlády Kalousek, tak by o 700 korun musel zvýšit. Piráti, SPD, protože to je ze zákona povinná valorizace. A jen to, co je navíc, bylo přidáno. A to ještě ne plošně. Ale ti, co mají malé důchody, budou mít míň a ti, co velké, budou mít ještě víc. Jo, a mezi tím ale tak nechala zdražit potraviny. Tak to nechal jako nerozumnou politikou zdražit, a mimochodem i elektrickou energii, jako že tu ústavní stížnost SPD proti zvýšení cen energii, to nám zamítli. Už nám Rychetský zamítl, přestože Poláci a Maďaři to zastropovali na loňských cenách. On to nechal zdražit, takže ty peníze, ještě víc peněz, vytáhne zpátky plyn, taky vytáhne lidem zpátky. Já nechápu, že to ty lidi nevidějí, tu politiku Andreje Babiše. Ale zpátky k těm drahým kovům. Takže místo aby vláda škrtla peníze politickým neziskovkám, stáhla třeba vojáky z Afghánistánu
zadresnila dávky nepřizpůsobivým, to znamená, by to podmínila třeba, to je návrh SPD, jsou to, že jo, podmínila to třeba pracovní minulostí, podmínila to českým trestním rejstříkem, tak prostě vyplácí miliardy na úkor pracujících a slušných lidí dál. A místo toho zvýší daně a ještě chce prodávat naše drahé kovy. Je to vysoce aktuální téma, vážení posluchači, že dnes se o tom hlasovalo na hospodářském výboru ve sněmovně. Předsedou hospodářského výboru ve sněmovně je naštěstí náš Radim Fiala za SPD, náš místopředseda strany. Takže ten samozřejmě tam i svojí aktivitou, protože se to tam projednávalo, tak samozřejmě výsledkem bylo, a to mě teda překvapilo, že hospodářský výbor to hlasování poslanců neschválil ten prodej. Přestože má tam samozřejmě poměrně většinu, tam mají vládní poslanci. Takže teď to bude ještě zajímavý teda dál ve sněmovně. Protože to oni stejně dají do sněmovny. No jasně, protože... S tím, že to neschválil hospodářský výbor. Ano, protože Andrej Babiš to tlačí samozřejmě. Vláda má většinu. A samozřejmě, co tlačili, tak nakonec mě protlačili, že si s nimi individuálně, že Andrej Babiš promluvil, že mi nasliboval všechno možný KSČM a ČSSD, promluvil si se svýma poslancema, že jo, a nakonec vždycky všechno protlačili. Ale jestli už tohleto, jako vážní přátelé, vás nechává chladným, tak já už nevím, proto já vás znova chci vyzvat, prosím vás, my musíme znova začít už tu aktivitu, blíží se za rok krajské volby, jo, a pak už sněmovní. Agitujte kolem sebe, říkejte tyhle ty fakta, prosím, vysvětlujte, co prosazuje SPD, já chci poprosit o pomoc zase, jo, děláme, co můžeme, dosleduje můj Facebook, já jsem nejaktivněji vystupuji ze všech ve sněmovně. Jo, nejaktivněji podáváme dokonce i zákony jako opoziční strana, my podáváme jeden zákon za druhým. Mimochodem, pardon, minulý týden jsme podali už do systému ve sněmovně náš návrh zákona na kontrolu financování politických neziskovek ze zahraničí. Jo, představíme ho teda oficiálně na tiskové konferenci po příští týden, jsou ČT24, ale už jsme to vložili minulý týden, jo, kdy prostě navrhujeme, aby veškeré příjmy, které přesahují 5000 euro ročně, tak v takovém případě musí mít jakákoliv neziskovka transparentní účet. Může to být jenom bezhotovostně, dáváme podmínku, nikoli hotovostně. A samozřejmě zároveň z toho vnímáme, je to taková jakoby mírnější verze, třeba například tý maďarský verze, jo. A je to první krok. A zároveň z toho vnímáme ale členské poplatky a podobně, protože naším cílem není omezovat prostě spolky a organizace, které mají členské příspěvky, sokoly, myslivce, sportovce, jako a takhle. Jako o ty nám nejde tady, to je v pořádku. No tady to mi jenom malička doplněk. V České republice funguje přes 42 tisíc spolků zájmových, ale jenom okolo 4 tisíc z těch neziskovek se zabývají politikou a různými politickými aktivitami. Přesně tak, na tyto míři, takže jak vidíte, proto máme nastavenou tu hranici toho financování zahraničí trošku výš. Je to 5000 euro, což je nějaký 125 tisíc korun ročně, takže takový ty normální organizace na vesnicích, na obcích a podobně, ty na to vůbec, těch se to vůbec nebude týkat, nebude se to týkat členských příspěvků, které mají oficiálně vypsaný, takže to nelze nějak obejít a zašmodrchat to někde. Jako jo, takže těch se to taky nebude týkat, bude se to týkat prostě větších darů ze zahraničí. Jako pak, když má nějaký sportovní klub, tak samozřejmě nebude mít problém s tím, když to je 100 000 zahraničí třeba. Ale když to je jenom pár míčů třeba od partnera nějakého německého fotbalového klubu tamhle přes hranice, to se to netýká vůbec, o tom to není. Takže skutečně míříme na transparentní hospodaření těch politických neziskovek, které inkasují peníze zahraničí, takže my opět už máme další návrh zákona. My v podstatě chrlíme zákony v souladu s programem, všechno máme připraveno i na další mimochodem volební období, protože už to tam všechno podáme. Teď teda to budeme být, že jo, teď to vysvětlujeme. Pořád to prosazuje, teď jsme na opozice a samozřejmě pak, když by se nám po další volbách podařilo být součástí vlády, no tak neleníme a první den už to všechno vložíme do sněmovny a už jedeme, že jo, takže ale teda ten prodej těch jako toho nerostného bohatství, těch vzácných kovů, je to skandální, je to fakt svinstvo a já vám řeknu, pro co to ta státní správa hmotných rezerv, SSHR, ten státní podnik nebo státní organizace, pro co to má mít určený původně tyhle ty rezervy? Má to být v případě, když přijdou rozsáhlá sucha, výpadky elektřiny, ropy, povodně, válka, nedostatek potravin a podobně, tak vlastně ta státní správa státní hmotný rezerv má v podstatě jakoby zajistit jakoby to, aby jsme vlastně neskončili úplně na dně. Takže i tohle to už ten Andrej Babiš prodává, aby v podstatě to bude úplně spálená země. On se vlastně chová k naší republice jako nějaký insolvenční správce. Jo, takže on to uvede do deficitu, on to uvede do ztráty, zvyšuje státní dluh,
Jo? A teďka vlastně rozprodává všechno, co může, přestože to... Aby tady už vůbec nic nezbylo. No jasně, jasně. Vy si vemte, jak je to cirka rok, vlastně si prosadili na sílu zákon ve sněmovně, že vlastně z toho úřadu, teď mi vypadlo jméno, to je ten úřad pro, jak tam byly ty, jsou tam ty peníze z prodeje státních firem, tam je spoustu peněz tam bylo. Úřad pro nakládání s majetkem státu. Jo, jo, takhle se to nějak jmenovalo, teď mi vypadlo to jméno. Tam byly obrovské peníze, které byly na účtě právě taky, které byly použitelné pro nějaké nárazové účely. Oni si prosadili zvláštní zákon, je to před rokem ve sněmovně, my jsme proti tomu protestovali a taky to úplně vybílili, jako ten účet, jo. To znamená, jako já se divím, že to lidi nevidí tohleto, že to lidi nevidí, jako je obrovský nárůst. Protože se o tom nehovoří v televizi, nepíše se o tom, no, tak ty lidi to nevědí, tak věří Babišovi. Ale je tady nárůst daní, zvyhají se ceny. Jo, jak někdo může být tak jako krátkozraký, že na jednu stranu řeknou, Andrej Babiše podporuje 50% seniorů prý podle průzkumu, ale teď přeci každý ten senior musí vidět, že mu v té peněžence nezbývá vůbec nic, ani potom zvýšení. Jo, a obrovsky se zadlužuje, zvyšou se daně. No tak jestli tohle to je rozumná politika, já říkám, my jako SPD bychom utli ty peníze, co říkáme, jo, my bychom skončili s tou inkluzí ve školství, která se stejně nedaří. Dokonce my to přesvědčujeme jako ministra školství Plagu už dlouhou dobu i hnutí ANO, aby skončil tu inkluzi, která absolutně se nepovedla. My jsme byli proti tomu, to původně prosadila ČSSD Kateřina Valachová, ministryně. Šílená ženská úplně, jo. A která vlastně poškodila jak ty zdravotně postižení děti, tak ty zdraví tímhletím způsobem, že jo. A teďka vláda zjistila, že si na tu inkluzi ani nedostávají peníze, protože je to bezedná stunda, že jako, takže my zpátky chceme vrátit ty speciální školy, že jo, kde ty děti byly finálně ještě líp připravený do života. A takže chtěl jsem jenom říci, že zrušit tu inkluzi, tam jde na ní, teď to bylo zveřejné to číslo, tuším, že na ní jde 6 nebo 7 miliard ročně, no úplně neuvěřitelná částka a přitom je to nepovedený úplně. My chceme stáhnout vojáky z Afghánistánu, Francie už to udělala, přestože jim na to, takže vůbec není pravda, co tady plácejí ti zastánci na to a to, jako zastánci tojí přítomnosti Afghánistánu, že je to náš spojenecký závazek. Není, teď Francie stáhla a Donald Trump přeci taky letos řekl, že už uvažuje o stažení. Ano. Takže to není spojenecký závazek, je to nesmysl. Jo? A chceme samozřejmě zadresit ty sociální dávky těm nepřizpůsobivým, abychom ukončili jako ten systém, tam jdou taky miliardy. No a samozřejmě, takže kdyby Andrej Babiš provedl tyhle ty rozumné škrty, jako jo, a financování politických neziskovek taky ukončit, tak samozřejmě přeci není potřeba vůbec prodávat vlastně tyhle ty strategické surovinové zásoby České republiky. A nebylo by potřeba ani zvyšovat daně, ale on to prostě udělat nechce. Protože prostě je pro bruselské politika hrajet na obě dvě strany. Já se spíš jako divím, jako jo, že tuhle tu globalistickou politiku, že mu to pořád jako žerou ty lidi. Já tomu taky nerozumím. Ano. Jako jo, takže jako někdy mě jímá už taková bezmoc, musím říct, jo, protože člověk samozřejmě nevzdáme a půjdeme naplno úplně, že jako jo, já jsem odhodlaný, samozřejmě budeme postupovat, ale postupovat pořád dopředu, že jo, a snažit se, ale jak to, že takový lidi, protože já když to řeknu třeba člověku, který není informovaný, tak ty lidi většinou přikyvují a řeknou, no jo, to je pravda. Ale vůbec vlastně asi to je potřeba, aby jsme agitovali co nejvíc, proto jsem vás chtěl poprosit o to i v terénu. Protože jak tohle to skončí teda ta země? Úplně teď už dneska, jako teď se nám třeba horko těžko, to taky teď víte, že to téma už mám léta. V médiích jsem to říkal 100krát a už se to konečně daří, protože se vznikl společenský tlak, aby se deprivatizovala ta voda. Vzpomeňte, že jsem o tom hodně mluvil a opravdu na základě toho tlaku, jako který bezesporu jsem byl jeden z těch, který ten tlak vytvářeli, i ten mediální společenský, aby se deprivatizovala voda zpátky do českých rukou. Do rukou měst, obcí a podobně. Už to spoustu měst a obcí udělalo a probíhá to, že jsme měli odvahu na základě toho té společenské atmosféry, která vznikla, už měli odvahu do toho jít. A to je taky hrozně důležitý, o tom pořád mluvit, agitovat, jako vážní posluchači, protože pak lidi se začnou být přesvědčení i tím naším směrem, jo. Jo. A teď si vemte, že na jednu stranu deprivatizujeme vodu a na druhou stranu zase jiným kanálem už to vytejká, to znamená oknem dovnitř a vezme zase ven a už zase prodávají naše suroviny. No to je úplně neuvěřitelný, jo, takže znova musí být aktivní. Tak, vážení přátelé, máme 21. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky s Tomem Okamurou přestávku, aby chudák tady mohl
si dopít to kafe. Jo, podá, mě to jako baví, já bych je klidně non-stop, ne, ne, ale klidně si dáme. Dáme si přestávku a potom budeme pokračovat a vy už tady píšete pilně SMSky, tak budete moci telefonovat. No, jestli můžeš ten dotaz, mě by také zajímalo, můžu jenom dát dva dotazy, který bych rád měl i anketně odpověď? Mě by to strašně zajímalo. Chtěl jsem se zeptat na našem celostátním grémiu v úterý. Zákon o referendu. Dnes je stav takový ve sněmovně, že se čtyři strany domluvily, Piráti, ČSSD, ANO a KSČM, na totálně vykastrované verzi. To znamená, oni prosazují verzi, my jsme proti, aby se nemohlo hlasovat o členství v Evropské unii, nemohlo se hlasovat o ústavních změnách, to znamená například o zrušení Senátu, nemohli bychom si prohlasovat referendu třeba přímou volbu, odvolatelnost politiků a jejich přímou hmotnou odpovědnost. Zkrátka nic. Tak a teďka to půjde do třetího čtení. A my jsme před dilematem, představte si dilema, tak já to v hlavě mám, ale rád bych vás neovlivňoval odpovědí. Takže se bude hlasovat v třetím čtení evidentně o vykastrované verzi. Je tam řada našich pozměňováků, který já jsem vložil, kdo sleduje můj Facebook ví, kde to zpátky obrovský vysoký kvorum na svolání referenda mají, takže stejně se to nesvolá nikdy, zvlášť nejsou žádné zajímavé otázky a pak budou říkat, helejte, referendum lidi vlastně nechtějí, jo, oni zase budou klahat, jo. Takže, ale vypadá to, že všechny naše pozměňovací návrhy budou zamítnuty, kde my tam znova vracíme to hlasování o našem členství a o ústavních změnách, tak. A teďka bude finální hlasování, vážení posluchači. Takže máme hlasovat pro tu vykastranou verzi, protože by jinak lidi řekli, hele, a zase to budou říkat ty sluníčkářský média, všude to bude v televizi, Okamura hlasoval proti referendu SPD. A těžko budeme vysvětlovat, horko těžko mediálně, no jo, jenže my jsme nehlasovali, protože je vykastrovaný a je to vlastně komedie. Nebo se máme zdržet, protože proti bejt asi nemůžeme, jo, a zdržet se právě z toho důvodu, že na jednu stranu jsme pro referendum, ale na druhou stranu tohle vykastrovaný fakt ne, a je to plivnutí do tváře vše. Tak to píšte. Takže tohle to je jeden můj dotaz. A druhý můj dotaz je, a ten je jednoduchý, myslíte si ve svém okolí, že skutečně SPD klesly preference na 4,5%? Protože já, když všude chodím, tak ta odezva lidí je úplně stejná, jako když jsme měli těch nás, necelých 11%. Ale jako na ulici, já chodím pořád na ty akce, že jo, teď jsem do podzimu chodil, potkávám tam tisíce lidí na každý akci, protože to jsou obrovský akce, že jo, ty městské slavnosti a různý pivní slavnosti, všechno. Mně teda připadá, že ta podpora je minimálně úplně stejná, ani mi nikdo nenadává, že bychom zradili program. Takže já chci jenom mezi váma, a ne ani váš osobní názor snad, protože tady jsou často naši posluchači, teda my jsme naši voliči. Ale v okolí, jak vnímáte, jestli vám připadá, že za A máme tu podporu pořád stejnou a že je to přeci jenom ta mediální manipulace. Já jsem vám svůj názor řekl, jo, a jako vnímám to, že mě každý zná, že jo, takže jako vím, že mě buď mě ty lidi zdravějí nebo nezdravějí, kolik se mnou fotí, pokaždý, kolik se fotil loni, kolik před loni, takže já ty průzkumy moc nepotřebuju. A jestli vám připadá, že opravdu někdo odchází od nás jako masově k té trikoloře. To by mě tak zajímalo jenom vaše takové názory. Já vím, že se třeba dovolá pár lidí, ale a že to nebude úplně směrodatný, ale tak mě to tak zajímá. Děkuju moc. Tak se na to podíváme. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Tak je po přestávce a telefon ten tady úplně jančí. Takže to my jdeme hned na ty otázky. No to ani nestačím. Tak budu brát, prosím vás, říkám to dopředu, jednu SMSku, jeden telefon, když budou telefony. Takže, jo, tak já si vezmu sluchátka. Sluchátka si vem. Tak dobrý večer. Na Slovensku jsou politické strany hnutí, které mají v názvu i přímou demokracii a tu se snaží propagovat, aby se jim po úspěchu ve volbách podařilo protlačit nepodmíněný základní příjem. Jaký máte názor na právě tento nepodmíněný základní příjem? Ptá se Marek od Pardubic. Tak jestli tomu rozumím dobře té otázce, tak takzvaný nepodmíněný základní příjem jedna z evropských zemí ho zkoušela a realizovala na chvíli, nebo dvě. Bylo to Finsko například. Finsko a Norsko. No a ve Finsku to teďka ruší, ano. Protože se to vůbec neosvědčilo. Ano, přesně. To znamená, s tím tady přišlo tuším ČSSD, je to experiment, který se ani ve vyspělých západních a sociálně mimořádně citlivých zemích vůbec neosvědčil. Takže já si myslím, že to není tématem, byť to zní sebelíbivěji, protože pak, když se to v těch severských zemích, kde opravdu jsou hodně, zvláště ty severské země jsou hodně sociálně citlivý, tak kde to už ruší dokonce, protože se to neosvědčilo, tak já myslím, že potřeba si počkat. Já myslím, že my tady nemůžeme experimentovat jako s věcmi, které dokonce i v takových zemích se prostě. To máte stejně, když se mě lidi ptají na takzvané korespondenční hlasování. No, to zní líbivě,
Ale my jsme proti, protože když to selhalo i v Rakousku, kde se kvůli tomu muselo opakovat v loni druhé kolo prezidentské volby, takže i v Rakousku to selhalo, že jako super vysvětlil v Rakousku, tak já jsem pro, aby jsme jako, a myslím, že jsme to viděli už i za poslední 30 let, že se vymýšlela vždycky nějaká, v tomto ohledu, nějaká cesta, nějaká, nechci říct česká cesta, ale že věci, které už jsou prozkoušeny ve vyspělých zemí, tak se tady vymýšleli po svém a vždycky to přišlo pěkně draho, jak si, jak pamatujeme. Tak mám tady další otázku. Moc vás zdravím, Tomio a pane Kapale. Co říkáte tomu, že ta eurokrysa Šojdrová, co má syna kriminálníka, kádrovala na ČT, že nechceme přijmout ty dětičky afgánské. V Německu 12-letí smradi zaútočili na chlapa v autobusu kladivy. Tohle tu chceme? Nechce nám je Bureš a Al-Hamais dotáhnout tajně? Děkuji, Petr z Prahy. Ale on už nám je sem dotahuje. Je to přesně tak. Mě na názoru paní Šojdrové na její vyjádření zaujala úplně jiná věc. Vzpomeňte, jak mluvila asi před týdnem přibližně, mluvila v Událostech komentářích České televizi. A pozor, ona tam poprvé veřejně potvrdila, že vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM přijímá legálně islámské migranty. Ona tam řekla, a ta zpráva je potvrzená, ona tam řekla, že v loňském roce přijali přibližně 200 migrantů ze Sýrie, z Afghánistánu a ještě z jedné islámské země. Zlegalizovali jim tady pobyt a normálně se potvrdilo, že vláda ANO, ČSSD, KSČM skutečně legálně přijímá tady za našimi zády islámské migranty. Potvrdilo se to, co já celou dobu říkám, že oni sice navenek obelhávají lidi, že Andrej Babiš říká, odmítám kvóty. A já jsem, vzpomeňte, kolikrát jsem tady říkal, že on říká, odmítám kvóty, ale mimo kvóty za zády přijímá migranty, aby vyšel vstříc Evropské unii. Takže ona to mimochodem ve své vlastně té proimigrační, díky svým proimigračním názorům, to Šojdrová, která v tom nevidí nic špatného za KDU ČSL, tak to vlastně přiznala sama, že se ti migranti přijímají, takže problém není tady Šojdrová, protože názory paní Šojdrové známe a já s nima absolutně nesouhlasím a pojďme samozřejmě demokraticky udělat všechno pro to, aby KDU ČSL samozřejmě neuspěla v demokratických volbách. Jo? Ale problém je to, že tady lže ta vláda ANO, ČSSD a KSČM s Andrej Babišem v čele, že říkají, že migranti nejsou. Hamáček dokonce říká, že tady žádný nejsou dokonce. To říkají v médiích. Přitom se podívejte na Václavák, že jo? Nebo podívejte se na to, jak je to ve skutečnosti. To znamená, tady je potřeba o tom mluvit, proč oni do nekonečna jim prochází ty lži. Paní Šojdrová to aspoň přiznává, že chce přijímat nelegální migranty. Samozřejmě jsme proti, jako jo, ale to mě spíš zaujalo na jejich názorech. Já samozřejmě s paní Šojdrovou absolutně nesouhlasím. Tak teď musíte hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže představím se celým jménem. Karel Ošernický, za Pardubický kraj, Moravská Třebová. Asi takhle, já jsem člen hnutí SPD a chci reflektovat na tu paní Konečnou. Poněvadž včera mě volalo, já už jsem to taky vyvrátil, včera mě volalo asi 20 telefonátů vlastenců, že co to tam je, co to tam hlasovali europoslanci za hnutí SPD a tyhle ty věci, ale já rozhodně paní Konečná, to je 18-letá žába, která začala svou politiku vlastně od svých 18 let a nemá vůbec žádný přehled v tomhle ohledu. To jako... Já bych prosil o stručnost, je vás hodně. Pan Hinek Blačko s panem Ivanem Davidem dodali tam svoje vyjádření, asi ty věci a já paní Konečná určitě a jestli můžu podpořit našeho Tomia, takže já mu fandím. Jistě v některých věcech třeba nemusím souhlasit, ale to je součást příběhné věci. Tak děkujeme. Děkuju za ten skvělý telefonát, protože máte pravdu, že přestože jsme všichni, nebo přestože vy jste členem SPD, tak těch témat je takový množství, co řešíme jako SPD, protože jsme parlamentní strana, že samozřejmě je úplně běžné,
že v některých tématech se úplně neshodneme a může mít někdo i jiný pohled. Důležité je shodnout se samozřejmě v té základní páteři, páteřních tématech, ať je to přímá demokracie, ať je to sociálně citlivý a hlavně spravedlivý program a další věci. Takže, takže názor na tu svobodu, suverenitu, že jo, a tak dále. To znamená, děkuju za to a je to opravdu, znova říkám, je úplně normální, že třeba nemusíme ve všem souhlasit. Na druhou stranu je důležité si uvědomit, jaké jsou priority a u těch voleb samozřejmě zatáhnout za jeden pro vás a říct si ty priority a jít sám dopředu. A o té Kateřině Konečné už jsem mluvil. Je to vlastně přesně naopak. Jo, je to přesně naopak, protože jí bychom se měli ptát a jí se ptejte, proč hlasovala proti odsouzení to, že jo, revize závěru druhé světové války a proti odsouzení proti odsouzení glorifikace nacistických kolaborantů, což v podstatě znamená, že proč hlasovala proti tomu, to, že jo, abychom zabránili například nárokům sudeckých Němců a další. To naopak my jí sebe musíme ptát a proč teďka dělá takovouhle kampaň proti SPD a našim europoslancům, kteří naopak jsme hlasovali proto, pro odsouzení to, že jo, snah to, že o revizi závěru druhé světové války a glorifikaci nacistických kolaborantů. To znamená, to přesně naopak, ne, že ona se má ptát nás a dělat, my se máme ptát jí a my se ptejme jí, proč takovým způsobem zrazuje Českou republiku a vlastenecké zájmy. Je to přesně naopak. A tady jsem opět citoval přímo ten bod 7, že jo. Tak další dotaz. Dobrý večer, můžete komentovat zprávu, co proběhla infoservery, jak obyvatelé čtvrti Lenau Park v Linci sledují muslimský dorost, co při hrách po vzoru Islámského státu trénuje popravy jinověrců a nevěřících? A také prosím, zda pan Okamura ví něco o několik dní trvajících nočních přeletech nad Českou republikou dle zvuku vícemotorových turbovrtulových letounů jako vojenské přepravní, co nejsou na sledování leteckého provozu. Utajená akce NATO nebo například navážka migrantů? Díky, ptá se Jirka Pardubice. Tak jestli něco víš, no, o těch hrách v tom Linci. Děkuju za... Já o tom nevím. Já o tom Linci nevím, ale vůbec bych se ani nedivil. Jo, protože přeci teďka prosakuje postupně na povrch, jakým způsobem jsou třeba ve Švédsku i další zemi infiltrovány už různé muslimské gengy, které v podstatě se tam žijí úplně svým životem. Je přeci prosáklo, já jsem to psal i na svém Facebooku, kdy v podstatě i policie zveřejnila, tuším, že to bylo ve Švédsku, kdy vlastně matka trénuje s dětmi v podstatě podřezávání lidí, jo, a zveřejňuje pak to video, proto se na to přišlo. Jako jo, a už to vlastně se dostalo i do hledáčku policie, tuším, že to bylo ve Švédsku, takže mě to nepřekvapuje a tady bych znova zdůraznil, že už 2 roky leží ve sněmovně návrh zákona z pera SPD, za prvé zákon na zákaz propagace islámské ideologie v České republice. A vláda ho odmítá nám ho pustit dál. Vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM. Znova si to zopakujme, jako kdo je ta žába na prameni. A dále nám tam leží zákon, který zakazuje islámské zahalování na veřejnosti. A vláda nám to blokuje, přestože ten zákon už platí nově. V Dánsku, v Rakousku platí mimochodem už i ve Francii. Ano. A prostě vláda to blokuje. Takže znova říkám, přijďte k volbám a to, že pojďme být silnější. Co se týče té druhé části otázky těch přeletů. No, já o tom sice nevím, ale řeknu vám B. Takhle, já vás poprosím, jestli mi to pošlete na e-mail okamura@psp.cz, to je můj poslanecký mail. Ještě jednou. Okamura.t dohromady zavináč PSP, jako poslanecká sněmovna parlamentu, .cz. A napište, že jste to říkali ve Svobodném rádiu, že jsem vás tomu vyzval. A já to dám jako interpelaci na ministra vnitra. Ale chci se, a on mi odpoví. Nicméně, sám vám musím říct osobní zkušenost. Teď se hlasovalo, nebo každý rok se ve sněmovně hlasuje o schválení zprávy o přeletech vlastně zahraničních leteckých sil a podobně na Českou republikou. Já jsem vždycky překvapený, jak oni to tam vždycky si to prohlasujou. A divili byste se, kolik cizích letadel, včetně vojenských taky, přelítává každý den na Českou republiku. Jo, takže je to opravdu obrovský množství, jsou to NATO letadla, všechno, jo. A my jako z opozice ten rozpis prostě nemáme.
Ale můžeme si ho sice vyžádat, ale těžko se budeme dohledávat, protože je to obrovské množství. A samozřejmě chce to být ve vládě, chce to prostě, když bychom byli ve vládě, tak okamžitě si uděláme si statistiku toho, si vyžádám, co vlastně převáží ty letadla, jak to vlastně. No druhou věc je, že kdybychom jim to překáželi, tak si to obletí třeba přes Polsko, že jo? Jo, který je taky člen NATO, takže samozřejmě to takhle je. No. Je to tak a je to velmi znepokojící a jako pochopitelně je to další důvod být ve vládě, ale jestli mi to pošlete, já tu napíšu interpelací na ministra obrany a tu odpověď dostanu a pak vás tady rád to budu o tom informovat. Další otaz. Dobrý večer, chci se zeptat pana Okamury, jestli je možné při vystoupení na TV Barrandov zmínit se o Svobodném rádiu. Díky za odpověď. Zdravím všechny, Ivana Unhošť. No, z mého pohledu by to možné bylo, protože já jsem pro, já Svobodné rádio mám, ale to není otázka na mě, je to otázka na majitele televize, protože samozřejmě ta soukromá, já opravdu za něj nemůžu mluvit, za Jaromíra Soukupa, ale vím, že on tu televizi horko těžko platí ze svého a že je závislý na příjmech z reklamy. Jo, to znamená, předpokládám, že bude velmi náročné, jako asi nebude ideální. Ne, tam se nejednalo o reklamu. Tam se jednalo jenom o zmínit, že třeba jak jsem vystupoval na, jak jsem hovořil na Svobodném rádiu. Já bych se na to musel zeptat, protože musím být seriózní a jasně, on to rozhoduje. On rozhoduje, protože on by třeba mohl říct, já nevím, co na to může říct, on třeba řekne, hele, ostatní za to platí a tady tohle, tak je to třeba, mám to rád, nechci ti to zakazovat, ale je to nefér vůči těm ostatním, takže já třeba nevím, já nejsem ani tam televize, ale jako to, co já bych to rád zmínil, ale samozřejmě nerad bych se dostal do situace, že on mi pak řekne, no to mi jo, ale to je teda pěkný podraz, protože jsme tam měl říct předem. Takže, můžu to s ním nějak se ho na to zeptat a tak dále, ale jako já nevím, já nejsem majitelem televize. Já jsem tam jenom hostem. Jo? Tak další telefona, dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapal a pane Okamura, jsem na to z České Budějovice. Já vás poznal. Člen čekatel SPD. A chtěl jsem odpovědět panu Okamurovi na tu otázku. Já to vidím takhle. Včera byl v České Budějovicích pan Klaus. Je to jeden z mála politiků, který se dá aspoň poslouchat. Ale když to porovnám, tak do toho sálu se vešlo jen tomu 50 lidí, řeknu. Ta atmosféra, když bylo na Svobodním rádiu, což teda budu předpokládat, já to vemu rychle, aby pan Okamura tu odpověď na tu otázku. Jestliže přijdu na pana Klauze, tak jsem jeho příznivec. A většina lidí tam byli příznivci. Ale ta atmosféra, porovnání, když přišel pan Okamura do Svobodního rádia, na sešlo z rodiny, tak de facto tam byla jiná atmosféra, kamarádská, tady to byly mrtví duše, který zase hledají, jakoby kam by se upíchli. A hlavně pan Klaus má strašně krátkou paměť, on si nepamatuje, co byly 90. léta. To je všechno a jinak fandím SPD samozřejmě a mějte se oba hezky. Naschledanou. Naschledanou. Děkuju. Tak to nebyl dotaz, to bylo konstatování pana Pilce. Tak já vezmu další SMSku s dotazem. Tak dobrý večer, oba dva vás srdečně zdravím. Mohl by mě pan Okamura zopakovat to hlasování o tom rodičovském příspěvku? Mám zetě kovaného odésáka a ten SPD hodně nemá rád. Proč se ptám? Protože se ho to týká. Děkuji, Pavel. No, tak upřímně, to, že jo, to hlasování bylo o tom, ale tady teda musím, tady bude i SPD, pardon, i ODS pozitivně zmíněno v tomto konkrétním případě, protože vlastně ten návrh vládní z pera paní ministryně Maláčové za ČSSD, ale byl to návrh vládní, to znamená ještě hnutí ANO a ČSSD a KSČM, tak vlastně zvyšuje rodičovský příspěvek od 1.1.2020 z 220 tisíc na 300 tisíc pro děti do 4 let, že ho čerpáte ho postupně. A problém je, že oni dali výjimku, vyčlenili z toho, vyjmuli z toho nároku ty rodiče, kteří už ten příspěvek vyčerpali předčasně z toho důvodu, že z existenčních důvodů museli jít do práce. To znamená, představte si, že někdo je třeba maminka samoživitelka a ten rodičovský příspěvek jí pochopitelně nestačí, takže hned jak může, tak ona ho vyčerpala a hned jak může, tak šla si hledat práci a šla do práce. Třeba měla aspoň 15-20 tisíc měsíčně, třeba 15 tisíc. A
tito lidé, kteří ho vyčerpali, ale oni finálně vyčerpali vlastně tu stejnou částku, kterou by měl nárok jakýkoliv rodič do 4 let. Že vy to můžete, stejně můžete vyčerpat maximum jen tu částku 220 tisíc jste mohli. A bylo na každém, jestli on si teda vyčerpá dřív a pak jde do práce, protože si musí přivydělat, nebo jestli si to rozložil na ty 4 roky. A to navýšení 80 tisíc, oni ten zákon připravili tak, ta vláda, a už prošel, že vlastně na to navýšení mají nárok jenom ti, co čerpají ještě těch 220 tisíc. Ale oni finálně vyčerpají stejný 220 tisíc, jako ten došel předčasně, že jo. Takže tak, a my to považujeme za hrozně nespravedlivý, protože si představte, třeba rodinu nepřizpůsobivých lidí, který mají 10 dětí nebo 8, nikdy do práce nešli a opravdu celý 4 roky čerpají, nikdy do práce nepůjdou. Oproti tomu maminka samozřejmě, když to hodně zjednoduším, tak prostě vyčerpala to stejné, ještě šla do práce a ty by na těch 80 tisíc už nárok neměli. Tak a teď půjdu k té vaší otázce. Proto my jsme připravili, a byla to příprava poslankyně Šafránkové z SPD, Lucka Šafránková, s poslancem Bauerem z ODS. Tady jeden poslanec za ODS se domluvil s naší poslankyní Lucí Šafránkou za SPD a společně předložili pozměňující návrh. To je snad první zatím vůbec spolupráce někoho z ODS SPD. Ale my jsme to vítali, protože to byla věcná věc. Věcná. A čím víc lidí se pod to podepíše, ale byli teda jenom dva, tak je lepší, aby to prošlo. Protože my chceme, aby jsme pomohli pracujícím maminkám, samoživitelkám. A nemá smysl politikařit. Tak my jsme připravili pozměňující návrh, o kterém se hlasovalo před tím čtení minulý týden, aby nárok na to zvýšení 80 tisíc měli i tyhle ty pracující rodiče, ať je to otec nebo matka, ať samoživitel nebo samoživitelka, protože to dítě může mít péči i otec, že jo, to je jedno, třeba samoživitel, aby i tito, co jsou pracující a vyčerpali dříve, ukončili to dříve, tak protože mají taky dítě do 4 let a nevyčerpali nic víc, než by vyčerpali ti ostatní, takže to není, že jakože bychom je zvýhodnili, tak aby taky měli nárok na to zvýšení. A týká se to přibližně 70 tisíc rodičů, vážení. To není pár tisíc. 70 tisíc rodičů vláda pracujících, pozor, pracujících rodičů, vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM zdiskriminovala. Takže ti, bohužel nám to neprošlo, zamítli nám to ten pozměňující návrh, takže když to shrnu, tak ti rodiče, kteří už vlastně vyčerpali těch 220 tisíc a v té době do těch 4 let dítěte a odešli a ukončili mateřskou dovolenou, tak na to už nebudou mít teďka nárok. Jo? Jo? Což je hrozně nespravedlivý, že jo? Ano. Což je nespravedlivý, protože to není, oni by nezískali o nic víc než tím, co jsou doma. Takže když to řeknu jednoduše, když je někdo rodina, kde táta vydělává 100 tisíc měsíčně a maminka je doma, protože nemusí pracovat, tak ona bude mít nárok na 80 tisíc zvýšení. Oproti tomu maminka, která je samoživitelka, je v zoufalé finanční situaci, tak vyčerpala těch stejných 220 tisíc, ale šla urychleně do práce, aby se vůbec uživila. Tak ta na to navýšení nárok nemá. Tak to mi neříkejte, to je prostě nespravedlivý. Je to trestání pracujících lidí. Ano, ale pracujících nízkopříjmových lidí. Ano, přesně. Jako tak. Pracujících nízkopříjmových lidí, pozor na to. Tak. Jako jo. Takže jestli jsem to trošku vysvětlil, ono samozřejmě je to jinak ještě komplikovanější, ale principiálně je to takhle, co jsem říkal, takže bojujeme ze všech sil, ale mě hlavně zaskočilo, že jako hnutí ANO, tak to, že si hraje jenom na to, že je nějak sociální, to myslím, že je jasný, jo. Ale že ČSSD a KSČM přistoupilo na to a Maláčová se pak vymlouvala ve sněmovně na můj přímý dotaz na mikrofon, no, že za to prej může hnutí ANO, to, že jako, že prej museli přistoupit na kompromis. A já jsem jí řekl na mikrofon paní ministryni Maláčový z ČSSD. No tak to je zajímavý, že když se jednalo o výměnu ministra kultury, to zná korito za korito, že jste se hádali v ČSSD, že to je vnitrostranický boj o korita, tak jste tady málem způsobili ústavní krizi a přehadovali jste se skoro půl roku. Ale když se jedná o 70 tisíc, to, že jo, lidí. Jak pracujících lidí nízkopříjmových, tak to já najednou úplně ukradený a nebojujete v té koalici. A tady to přesně vidíte, jak to je s tou ČSSD a s tou KSČM mimochodem. Jo. Místo, aby si dupli, protože je to 70 tisíc fakt nízkopříjmových pracujících lidí a o ty nám jde v SPD, tak to klidně hoděj za hlavu. Jo. Hlavně, že se handrkou u ministra kultury. Okay. Takže asi takhle. No. Tak další telefonát, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, Šárka z Polabí. Zdravím vás, pánové, pana Okamuru i pana Kapala. A měla bych na pana Okamuru jeden dotaz, jestli můžu. Pane Okamuru, prosím vás, chtěla bych se vás zeptat, co si myslíte o tom přidání, nepřidání učitelů a o té stávce, která tady byla. A ještě bych se vás chtěla zeptat, a co konkrétně se chcete na to zeptat?
Jestli to můžete malinko upřesnit, tu otázku, já vám to samozřejmě odpovím, jen bych potřeboval trošičku upřesnit tu otázku, o co vám jdou ty stávky. Ano. Pan Okamura se ptal, o co vám konkrétně jde, co jako byste chtěla vědět. Ohledně těch stávek, bych vám odpověděl. Jestli se domníváte, že to byla vlastně habaďůra na kantore, nebo podle vás, kde byl zakopaný pes, někdo říká, to byl strašně zmatečně připravený, někdo to svádí na odbor, někdo to svádí na ministerstvo, takže jaký je váš úhel pohledu z těch 15%, co původně pan Babiš sleboval, jsme pak měli mít nějakých 8+2, takže jaký je váš pohled na to, kde podle vás vznikl nějaký ten zamotanec? Tak, dobře. Já vám na to odpovím, děkuju za otázku, už tomu rozumím přesně. A poslouchejte to v rádiu, aby vás to nerušilo z toho telefonu, ano? Ano, děkuju, naschledanou. Tak děkuju moc, to je taky, odpovídám zcela konkrétně, protože v té sněmovně sedím. Tak, celý problém je, že to samozřejmě globálně řečeno je to habaďůra na učitele. Protože Andrej Babiš vám slíbil před volbami, že budete mít 150% průměrné mzdy. Slíbil vám nesplnitelné. A teď se do toho nemůže dostat. Takže celá to handrkování o tom, že učitelé chtějí dodržet od Andreje Babišeho předvolební slib, na který on samozřejmě ho nemůže dodržet, protože na to samozřejmě nejsou peníze, jenom chtěl nalákat voliče. Hnutí SPD mělo v programu, že učitelé by měli mít 130% průměrné mzdy v České republice. Ale on vám slíbil 150, takže samozřejmě teďka mu to omlacují učitelé o hlavu a z tohoto pohledu oprávněně. Ať si o tom požadavku myslíme, co chceme, on to slíbil. Tak a teď to najednou není schopný dodržet. Druhá věc je ta, že otázka byla těch 8% v tarifu, 2% pro ředitele na osobní hodnocení. Samozřejmě chápu odbory, že chtěli aspoň 10% do tarifu, že ten tarif je na jistotu. No tak, jako my, já jsem vám řekl, jaký je cíl SPD, 130%. My teda myslíme i na ty nepedagogické pracovníky. Zároveň my samozřejmě preferujeme, aby mi tady někdo neříkal, ale učitelé už mají dost. Pojďte se, my tlačíme i na další potřebné profese. Vždycky SPD prosazovalo a hlasovalo pro to, aby se zvýšily platy hasičům, policistům, zdravotním sestrám, sociálním pracovníkům. Minulém volebním období naše poslankyně, tenkrát Hniková, kterou jsem si vytáhl jako lídrní v Libereckém kraji, která teda potom byla součástí toho puče na mě, ale odvedli jsme společně výbornou práci v tom, že díky ní, protože byla vrchní sestrou v domově důchodců v Libereckém kraji, tak ona výborně měla připravený to a díky ní se zvýšily vlastně platy pracovníkům v sociálních službách, takže tenkrát to bylo i v televizi, že to díky nám vlastně tenkrát za Úsvit ještě. Takže my jako plošně se snažíme u těch potřebných profesí, ale zpátky k učitelům. Takže já ty požadavky nejednou chápu, řekl jsem vám ty důvody, proč samozřejmě ta nelibo. Problém jsou ty učitelské odbory taky, jo, který teda opravdu nedělají dobrou službu učitelům, protože ty odbory, které jsou vedeny tím panem Dobšíkem, tak je všeobecně známé, že je to člověk absolutně spjatý s ČSSD. A to je bohužel, by bylo dobré toho pana Dobšíka asi vyměnit, protože to jsem teda slyšel ze všech stran, jo, a netýká se to nějak SPD, jenom vám říkám, jak jsem koupil, tak prodávám v úvozovkách, že právě protože ten pan Dobšík se domluvil podle všeho ČSSD na té stávce a byla to vlastně politická kampaň ČSSD, u který bylo jasné, že to bude blamáž určitá, že to nemá plošnou podporu, tak v podstatě to taky vzali ty ostatní politické strany, že je to akce ČSSD a on to spolitizoval. Jo? Takže v podstatě to neprospělo vůbec těm učitelům, ale prospělo to, v podstatě to mělo být jenom politický tah ČSSD a toho pana Dobšíka. Což samozřejmě evidentně značná část učitelů to takhle pochopila, nebo měla tu informaci a v podstatě ta stávka ani nebyla tak úspěšná. Takže tady bych doporučil a taky je to doporučení, které mi řekli i ředitelé třeba středních škol a takhle, mi ho řekli, který volí SPD a jsou na naší straně a mluvíme s nimi. Řekli, že by bylo dobré, a taky jsem vyzval i veřejně, že by bylo dobré, aby si učitelé udělali taky nějaké jiné nezávislé odbory skutečně. Protože dokud to bude, stejný je teďka problém třeba s těma Českomoravským odborovým svazem, s tím panem Předulou. Protože oni se diví, že se s nima nikdo nechce bavit, když všichni ví, že jsou to odbory vlastně provázaný s ČSSD. No. Proto vlastně jakýkoliv minulý předseda odboru se stal finálně poslancem nebo se poslancem za ČSSD nebo senátorem. Jo, ať to byl pan Škromách, ať to byl pan Štěch. Ale ze začátku Falber. Jako Falber, no všichni postupně se stali, jsou provázaní ČSSD. A pak se diví, když oni to politizují ty odbory
a dělají z toho politiku pro určitou jednu stranu, že vlastně s nima nechtějí ostatní politické strany jednat, ale výsledkem je, že, to, že vlastně nehájí ty zájmy těch členů, kterým ale platí příspěvky, což je přeci fatální, což jsou vlastně ty učitelé jsou za užiteční idioty. Takže to je taky jeden problém, když už se mě na to ptáte, že by bylo dobré, aby učitelé si založili skutečně nezávislé odbory nebo přitlačili na toho pana Dobšíka další, ať prostě to nepolitizuje, protože to škodí vám učitelům a my jsme na vaší straně, my máme mezi námi spoustu učitelů, máme ostatně náš poslanec Hrnčíš je vysokoškolský pedagog, náš člen a předseda naší programové komise magistr Michal Šmocr je ředitelem státního gymnázia v Prostějově, máme tam prostě další a další lidi, jako kteří učí na školách. A říkají mi to všichni, jo? Že když všichni ví, že je to prostě politická hodnost ČSSD, tak, která notabene má preference, jaký má, tak v podstatě se žádný politický straně potom nechce s takovým subjektem jednat. A poslední věc je, že nám jako SPD určitě chyběla jedna věc u toho, jo? Což taky je otázka. Protože proč ty stejné odbory pana Dobšíka například neprotestovali, když paní Valachová zaváděla inkluzi ve školství, na kterou jde ročně cirka 6 miliard korun. Jo, a sami učitelé mi říkali, že je to blbost. No spoustu, já myslím, že mi to snad řekla většina učitelů, s kterýma jsem mluvil drtivá, mi řekla, no to je šílený, jak to budeme zvládat ve škole, aby to je úplně postavený na hlavu. A proč teda ty stejné odbory, a já vám odpovím proč, neprotestovali, když se zaváděla inkluze a 6 miliard korun, který mohli jít na vaše platy a na platy učitelů, ale i školníků, i prostě pracovníků ve školních dílnách, klíneček, i těch nepedagogických pracovníků, tak tam neprotestovali odbory. Já vám řeknu proč. Protože tu inkluzi zaváděla paní Valachová z ČSSD a ČSSD a pan Dobšík je samozřejmě provázaný z ČSSD, proto žádnou stávku nechtěli iniciovat. A na ty platy mohlo být úplně krásný peníze, mohly být na platy, ale i těch nepedagogických pracovníků, i školníků. Jo, a teď. Když vlastně ta inkluze je absolutně, je to prostě v troskách, to začíná být, dokonce i ministr Plaga už to chce vycouvávat. Ale kdo vrátí ty peníze, které tady prošustrovalo ČSSD, teďka desítky miliard na tu nepovedenou inkluzi? Já jsem proti ní hlasoval ve sněmovně minulým volebním období. Mně to bylo od začátku jasný, že to je špatně nastavený. A že se to zroutí, jako jo, že to nebude povedený a finálně si stěžujou, jak ty rodiče těch postižených dětí, tak ty rodiče těch, řekl bych, zdravých a talentovaných dětí. Stěžujou si nakonec už téměř úplně. A dokonce i ty sociální pracovníci už si stěžujou. Jako jo, to znamená. Je to prostě, je to zase takový neomarxistický projekt, prostě co tady jde z Evropské unie a je to prostě špatně, srovnat všechny na stejnou úroveň prostě a poslušný stádo. A já jsem jenom chtěl říct jednu věc, takže toto je taky otázka, na kterou jsme se my, když vám trošku odhalím zákulisí parlamentu, tak kterou si kladli mnozí politici v mnohých politických stranách, u nás taky. Hlejte, to je zvláštní, že tady protestujou ty odbory, jo, a když teda protestovat měli, aby na ty platy bylo a prosazovala se hloupost, ale protože jsou to dvě šestce, tak neprotestovali a teď protestujou jako při, jo a takhle, jo. Takže vidíte, jak je to, že to je docela komplikovanější a vy jako učitelka tomu samozřejmě rozumíte dobře, že jo, tomu, co říkám, i mnohem líp ještě, že jo. A já vám to říkám jako laik, ale možná je to dobrý se na to podívat takhle zvenčí, jak se to vnímá, je to škoda, jo, je to škoda, takže já jako si myslím, že skutečně by si to zasluhovalo, abyste vytvořili tlak jako učitelé a napsali prostě do těch vašich odborů, ať prostě nechají toho spojování s tím ČSSD, ať skutečně hájí. To by si museli zvolit jiné vedení. Ne, ale ono i třeba, že se tam napíše a vytvoří se tlak, že jo. Protože já mám učitele i v rodině, prostě mám učitele, moje teta dělala 40 let prostě zástupkyně ředitele, asi 30 let z toho na základní škole ke Kateřinkám tady na jižním městě, tenkrát to byla za socialismu největší dokonce základní škola na Praze 4, to bylo jižní město, že jo. Mám i další spoustu učitelů ve straně a jsou z toho zoufalí z tohletoho. Jo, jak se vlastně promarňuje ta příležitost, že ty odbory prostě nehájí ty zájmy nezávisle. To je ten problém. Ty školský odbory vedený panem Dobšíkem nehájí nezávisle vaše zájmy. A v tom je bohužel ten kámen úrazu a teď na to doplatili v podstatě všichni učitelé. Jo, a je to škoda. Je to škoda, ale my samozřejmě na straně učitelů jsme, na straně nepedagogických pracovníků a chceme samozřejmě, mimochodem chceme i vrátit školní osnovy. Jako jo, my chceme změnu zase od těch výukových plánů, jo, ať jsou jasný standardy, kdy ty školní osnovy byly dobře. Teď mimochodem jako zaměstnavatel, protože mám samozřejmě i podnikám, že dovážím ty zahraniční turisty ve svý cestovní kanceláři, že dělám to celý svůj život. Tak ke mně, když přišel maturant, ještě před nějakýma 10 lety ucházet se o práci, před 10-15 lety, já jsem přesně věděl, jaký má znalosti a přesně měli podobný ty znalosti, ty maturanti. Přesně měli dobře spočítat věci, napsat věci. Dneska
Dneska každá maturita, každý maturant má úplně jiný standardy znalostí. To je prostě úplně k ničemu dneska, jako v podstatě. Proto jako je to, všechno se to rozmělnilo, všechno se to rozvolnilo, přestala být prostě nějaká kázeň, mi připadá, jo, přestaly být standardy nějaký, jo. A já vím, že to vyhovuje jako jakoby těm globalistům, jo. Pokud možno, ať prostě není žádný záchytný bod, ani rodina, ani nějaký prostě kulturní tradice, jo, ale je to špatně finálně. Tak další... A myslím, že i učitelé jsou nešťastní, jak je dneska nekázeň ve třídách, jak prostě učitel nemá autoritu. Myslím, že i rodiče jsou finálně musí být nešťastní, protože jsme se mohli, tenkrát já jsem taky rodič, jo, syna mám 25 let, já jsem se mohl vlastně spolehnout na tu školu ještě, když můj kluk chodil na základku a takhle. Já jsem se vlastně na ní mohl, protože ještě to tam bylo takový ten drill a takhle, ale všechno se to tak rozmělňuje postupně, jo. Že v podstatě dneska byste si to hlídal sám málem, že jo, už. Jo. Tak vemu další SMSku, teď ve telefonu, teď u SMSku. Dobrý den. Jak se chová diktátorská Česká televize, se nevejde do téhle SMSky. Chci jen upozornit, že všichni lidé v České republice, hlavně důchodci a podobně, nemají povinnost platit koncesionářské poplatky, pokud mají příjem menší než 8 000 korun. Spousta lidí, žen s dětma a podobně, to ani neví. A je to jedna z možností, jak bojovat s tou Českou televizí a s rozhlasem. Píše Roman P., příznivé svobodného rádia a invalidní důchodce. Tak já o tom nevím tedy to. Ano, já o tom vím velice přesně. Tady aspoň můžu ukázat, že mám přehled taky i o tomhletom. Tak podívejte se, současná dikce zákona, co týče koncesionářských poplatků, zní, a máte pravdu, že ten, kdo má příjem, tuším, do 2,14 násobku životního minima, myslím 2,14 je tam dneska, tak je osvobozen. Jenže to je násobek životního minima, který je dneska asi 3000 něco, máte pravdu, tuším, vychází to asi na 7000, myslím, cca 7000 čistýho, kdo má, protože životní minimum je 3200 nebo 3400, ne? Dneska. Jo, ano. Jo, jestli si nemýlím, není 4000 něco. To znamená, ne. Je to 2,14, to znamená, bylo by to nějakých přes 7, mezi 7-8 tisíci, kdo má čistýho, tak je osvobozen. Zároveň jsou, co se týče invalidů, tak jsou osvobozeni ti, co mají úplnou slepotu nebo úplnou hluchotu. Teď jste mi nahrál v dobrém slova smyslu na smeč. Protože samozřejmě, kdo má dneska příjem do 2,14 životního minima, že jo? Takže to je opravdu výjimečná situace a tuším, že ani posluchači Svobodného rádia bude minimum, kdo má do 2,14 životního minima příjem, jo? Jo, protože z toho fakt vůbec nejde vyžít. Ano, řada lidí to má, hlavně invalidní důchodci, a je to strašný. Jo, proto mimochodem připomenu, že nám leží ve sněmovně náš návrh zákona, který tady vláda vytrvale blokuje. Paní Maláčová z ČSSD o něm řekla, že je ten zákon SPD sice dobrá myšlenka, ale že není dobře napsaný. Zase lež, samozřejmě, že je perfektně napsaný. A je to zákon o minimálním důstojném důchodu. Platí ve většině zemí EU, mimochodem. Jo? A teda, nevím, jestli ve většině, ale v mnoha platí. A je to o tom, že my navrhujeme, aby všichni důchodci, myslíme i na invalidní, jak na starobní, tak i invalidní důchodce, ale tam je to samozřejmě podle té stupně invalidity, tak, aby měli minimální důchod ve výši hranice chudoby určované Evropským statistickým úřadem, takzvaný Eurostat, což je dneska 14 000 čistého. A od této částky zásluhově a samozřejmě podmínkou je pracovní minulost v případě invalidů, ne samozřejmě podle stupně invalidity. To znamená, chtěl jsem říct, že my samozřejmě tohleto řešíme, to jsem trošku odbočil, protože prostě do těch 14 000 nejde za ten důchod vyžít. A ani za ten pak, když si platíte nájem mimochodem. Jo. Ale aspoň to nějaký minimum. Takže to ta vláda vytrvale blokuje. Ale tlačíme to, tak doufám, že když posílíme ve volbách, tak to bude to součást taky případného vládního prohlášení, pakliže že konečně budeme vládě, že to je nutnost tohleto. Ale zpátky k tomu koncesionářským poplatkům. Hnutí SPD podalo do sněmovny před měsícem návrh na zrušení koncesionářských poplatků pro určité skupiny obyvatel. Je to první fáze toho návrhu. Druhá fáze je, že chceme, aby se zrušily koncesionářské poplatky úplně, hned se vrátím k našemu návrhu, aby se Česká televize i Český rozhlas, aby se změnili na státní příspěvkovou organizaci, aby se sloučili jako na Slovensku do jedné organizace, proč platit dva ředitele, dva x náměstků a prostě dvoje organizace, je to k ničemu, a aby spadali pod nejvyšší kontrolní úřad. Takže zrušení koncesionářských poplatků. Mimochodem je to takhle na Slovensku a i v dalších zemích západních, takže žádný ohrožení svobody. Jak tady se nás snaží strašit sluníčkáři, kteří to kritizují. No oni se bojí jenom o to, že přestanou přerozdělovat peníze velkým transparentně a začerňovat smlouvy, jak dělají Český televizi. Tak, ale zpátky k tomu. Takže my jsme podali před měsícem návrh do sněmovny jako SPD, kdy navrhujeme zrušit placení koncesionářských poplatků pro všechny invalidní a starobní důchodce,
pro všechny matky samoživitelky nebo rodiče samoživitele, může to být i otec, a to minimum, a to ten nárok na zrušení koncesních poplatků zvyšujeme na 14 životního minima. Neboli by to bylo právě cirka těch 14 000 korun čistého a kdo má méně, tak by byl osvobozen. Je to první fáze. Samozřejmě bychom mohli navrhnout úplné zrušení, nicméně nemá smysl být populistický teďka, když proto není vůbec žádná podpora. Proto my to chceme kouskovat, chceme nejdřív zahájit tu diskuzi tímto návrhem, protože my nemáme většinu ve sněmovně. Blokuje to tam pořád Andrej Babiš. Proto všechno musíme dělat chytře a po kouskách a holo to trvá, ale jako tak my jsme dostali něco 11%, že jo? No a jo, jako takže prostě politika je umění možného v tomhle zastupitelském systému, že jo? Takže pracujeme profesionálně. A samozřejmě tento návrh my tlačíme a jako je potřeba nad ním vzbudit veřejnou diskuzi. Samozřejmě média nám ho vytrvale ignorujou a bojkotujou diskuzi nad tímto návrhem, ale proto to bude o něco díl trvat, je to i hodně na vás, aby všechny ty návrhy zákonů, které já tady říkám i v pořadu, a kdybych vás mohl poprosit, abyste taky o nich mluvili v okolí, třeba psali na příslušné instituce, psali, ať to podpoří prostě. No a prostě musíme takhle se snažit vzájemně, no, takže to je asi ta moje odpověď, jako, kterou na tohle to mám, zatím platíme jak mourovatý a Česká televize si s těma penězma i Český rozhlas dělají úplně, co chtějí. Jo, a dokonce financují nějaké politické neziskovky typu člověk. Člověk tísně, ano, jo, přesně takže, tak. Takže prostě, ale je to úplně neuvěřitelné, co se tam děje. Mně fakt připadá, že pár redaktorů typu pan Volner, jo, reportér ČT, jako jo, který dělá tam pořád, vytváří účelový kauzy, Friedrichová, ženora Friedrichová, to bylo zajímavé, jaký oblibu posoudili ve Stardance občani, kde ji vlastně vyřadili, tuším, jako první, ano, jako druhou. Ano. Takže podívejte se, ona si myslí, jaká je hvězda. Já myslím, že poprvé se účastnila přímé volby, takže by v podstatě voliči ukázali, že asi ji moc rádi nemají, teda ti, co hlasují. A pak je tam pan Rosík, třeba Newsroom a pan Moravec. Jak to, že to dnes oni nezveřejní své platy? Já jsem jich to vyzýval opakovaně. Říká se, že každý z nich má v řádu milionů ročně. No, což by vycházelo, kdyby měli 90 000 měsíčně, že jo. Ale oni vytrvale odmítají zveřejnit svůj plat, přitom to platíme my všichni. Jo, třeba plat politiku je veřejně znám. Každý se může být na internetu, všechno podle tabulek, jo. Mimochodem připomínám, že v SPD bylo jedinou stranou, připomenu rok starou věc, kdyby jsme navrhli zamrazení platů politiků až do konce volebního období a vzpomínáte, že nám to všichni zamítli. I Piráti všichni hlasovali proti. Ano. Jo, a potom si sami na návrh Pirátů hnutí ANO zvýšili o 9%. Jo, takže teď je to aktuální, že se teďka mají zase zvyšovat platy politiků na základě právě toho rok starého zákona. A jenom připomenu, že my jsme byli jediní, kteří jsme hlasovali proti tomu. Ano, byli jste jediní. No. Tak vemu telefonát. Dobrý večer, Pepo. No, povídejte. Dobrý večer, vážený pane kapele, Pepa ze severu. Zdravím našeho váženého předsedu. Ahoj, Tome. Já chci jenom odpovědět na ty tvoje otázky před pauzou. Já bych teda se držel vůči tomu, že to referendum takovýhle nechceme. Prostě je to tak okleštěný, že bych se radši zdržel. Teda to je můj názor osobní. A za druhý, tím, že jsem od začátku prostě SPďák, tak teda ty útoky opadly, ale musím teda říct, že starší generace je opravdu zmasážovaná Českou televizí vis Babiš. Jo. Oni prostě všichni řeší to Babiše, nadávají na něj a ve finále ho pak volej. To je pořád dokola. A ty mladí, ty jsou opravdu už prostě ty nevím, no, těm nic nepomůže. To jsou prostě Piráti mladí. Ale je to právě, jak se tady bylo zmíněno, všechno tou inkluzí a tak dále a Trikóru, jak tam bylo taky zmíněno, taky nechápu prostě úplně, jestli to je takhle až jak to bylo zmíněno, no je to prostě na hlavu. Ale takhle, jednou jsme se na tu cestu vydali, musíme vydržet a musíme bojovat. Jsme vlastenci a prostě naší zem si nenecháme vzít, ani kdyby nás to stálo život. Děkuju moc a krásný pořad. Naschledanou. Pepo, děkuji, ahoj a děkuji za tu zpětnou vazbu, tak to jsem rád, že jsem se tady, že takhle mám tu zpětnou vazbu na tu svou otázku. Tak, tady mám SMS-ku. Ano. Dobrý večer, vážení skvělí pánové. Na druhou otázku pana Tomia Okamory, podle toho, jak já to vnímám, je to stejné. To, že máme pořád stejnou podporu. Nevidím, že by v mém okolí nějací lidé změnili postoj a přidali se k nám, co volíme SPD. Bohužel, ale rozhodně jich ani neubylo. Ano.
Znám lidi, co nevěděli už koho volit, ti asi budou příznivci Trikolory. My, voliči SPD, máme jasno. První otázku jsem bohužel neslyšela. Hezký večer, Eva Stišnova. Děkuju. Takže já si to, taky myslím, že to je plus minus stejný, jak to já si to věci. Myslím taky, no. Ano. Tak tady, dobrý večer, drazí přátelé. Domníváme se, že by se mělo při hlasování o referendu SPD zdržet hlasování. No vidíte, to už je druhý názor. Co se týká volebních preferencí, jsou stejně nebo spíše vyšší s Luštou, František a Jiřina Čapkovi. Děkuju za zpětnou vazbu. Takže to bylo velmi hezké tohleto taky. Další. Zdravím. Preference nám z mého poklesu z mého pohledu neklesají. Při volbách do EU parlamentu poprvé v malé obci Prostřední Poříčí 25%. Aha, a kde to je Prostřední Poříčí? Nevím. No, podíváme se na Blansko. Blansko, aha. Blansko. A nejvíce hlasů pro SPD tam bylo. No tak to je perfektní. Zdraví David Bárta, člen čekatel SPD za Blansko. Děkuju, děkuju. Takže teď je mu telefonát, jeden zase. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Ivan u telefonu. Zdravím vás, pane Kapale, i pana Okamuru. Já si myslím, že o těch volbách, že tam nejde o to, jestli vás ubylo nebo neubylo. Myslím si, že to špatně čtete tady ty vzkazy. Tam jde o to, že oni vlastně, aby nebyl nápadný schodek, protože pokud Hamajda se vytasil s tím, že chce vlastně uvést v provoz korespondenční hlasování, tak je jasné, že to budou chtít manipulovat a oni to nemůžou zmanipulovat s velkým schodkem. Oni připravují lidi na to, aby prostě si zvykli na to, že ty preference klesly a pak už to vyhodí úplně z kola ven. To je vlastně vzkaz, skončíte. Já nechci sejčkovat, víte co, ale já to tak cítím. Oni každý rokem, každým jako volbama připravovali lidi na to, že jsou malé preference, tam hlas nedám a vyšumělo by to vníveč, tak budu volit nikoho jiného. Takhle to dělali, ale teďka už to přehánějí a to je vzkaz s tím, že asi vůbec prostě, že končí SPD. Já nevím, já to tak vidím, že prostě oni ty korespondenci. Tak to je, pane Ivane, váš názor, já jsem přesvědčil o tom, že se hluboce mýlíte, nicméně vám ten váš názor brát nebudeme, ale jdeme dát. Děkujeme. Děkuju. Protože ano. Musíme vzít další otázku a budeme pomalu končit. Já to vidím naprosto jinak, protože to už by byla taková konspirace, že by se tady, no je to nesmysl. No tak samozřejmě tohle byla hodně odvážná myšlenka. To, s čím se určitě stotožňuju, je to, že se snaží samozřejmě uměle, tím, když vám uměle dávají nižší preference, tak si jakoby řeknou, že nemá smysl to sebe volit, ale to tady probíráme před každýma volbama a nakonec jsme vždycky měli výborný výsledek. Já myslím, že už to na ty naše skalní voliče, kteří ví, jak to chodí, tak už ví, že to na ně vůbec nezabije. Naopak, že nás to ještě víc motivuje k aktivitě, že to má většinou opačný efekt. Jo. Jistě, to, co si myslí pan Ivan, tak ono to tak není ani technicky možné, jo, protože ty korespondenční hlasy dělají jenom určité malé procento. Jo. Přesně, ono to dělá jako určitý malý procento, takže vy jste to myslel samozřejmě dobře v základu, principiálně se snaží jakoby to uměle srážet a jako demotivovat ty voliče. Ten Hamáček skutečně neověřitelně zneužívá to ministerstvo pro svoje potřeby, ale nebo pro ty zoufalé potřeby ČSSD, ale znova říkám, že jak jsem říkal, bude to pokračovat, budou nám pořád snižovat preference, jako to dělali minulý volební období a nakonec jsme měli vždycky mnohem víc, mnohonásobně víc, protože prostě ten náš volič se nechá obalamutit už. Tak, a díky sociálním sítím, i díky televizi Barandovče, díky Svobodnému rádiu, kde samozřejmě nějaké názory naše zaznívají. Tak poslední otázka. Jsem stálá volička SPD a na tom nebudu nic měnit. Pan Klaus junior mě nikdy nenatchnul. Kvalit otce nedosahuje. Jeho příspěvky mimo parlament byly často spíš jako od adolescentního rebela. Snad národ nebude zase tak hloupý, aby se nechal zase napálit, píše Michaela A. Tak co na to říkáš? No, děkuju. Já jsem samozřejmě, já tady nikdy nebudu nikoho pomlouvat v osobní rovině, což jak víte, nedělal jsem ani u Andreje Babiše, u dalších. Vždycky kritizuju tvrdě, ale vždycky si všimněte, že programově
řeknu, helejte, oni prosazují to a to, my s tím zásadně souhlasíme, je to šílený, ale a my prosazujeme to a to. Máme takový názor. Takže programová kritika je co nejtvrdší, ale jako osobní rovinu, já neříkám, že ji máte vy, ale já do toho vždycky nikdy nesklouzávám. Nicméně, když už jste dala tuhletu otázku nebo tohleto téma, Václav Mlčí, tak ještě dám další novou informaci, která je zajímavá. Podívejte se, teď on vlastně za celou dobu nenavrhl jediný svůj zákon. A je 2 roky ve sněmovně. On tam měl nějaký 2 návrhy, který mu tenkrát ještě připravila ODSka ohledně školství. Ale kde je nějaký jeho návrh zákona, když tam teda je? Jako, teď tam žádný návrh v souladu s tím, s jeho nějakým programem není. Teď je to v podstatě jenom mluvení. Jako SPD navrhuje konkrétní návrhy zákonů, o kterých my diskutujeme, který jsou prostě ve sněmovně, na kterýma prostě diskutují jiné politické strany. Konkrétně uvádíme vlastně v realizaci naše předvolební sliby a předvolební program. Takže každý se na to může podívat. I na Svobodném rádiu každý pořad to tady probíráme, přeci naše konkrétní návrhy zákonů. A teď on jenom mluví. On tam vždycky jenom přijde, něco řekne. Jako třeba teďka řekl, že by se koncesionářské poplatky České televizi měly platit dobrovolně. Takže mu lidi, některý mu zatleskali lidi, třeba příznivci Trikolory asi nějaký. Ale kde je teda ten návrh zákona? Jak to chce napsat? Kde je teda ten, kde je realizace? A to je přesně ten rozdíl, taky mimo jiné z mnoha rozdílů mezi Trikolorou a náma. SPD, my opravdu, máme tam opravdu spoustu zákonů, už tam je, všechny v souladu s programem, jo, takže konkrétně to navrhujeme, že je to reálný, o to jde, reálný, neboli ukazujeme, že kdybychom byli součástí vlády, takže skutečně reální návrhy, které jsou připravený, zkontrolovaný legislativním odborem v Poslanecké sněmovně, parlamentním institutem, jsou profesionálně připravený, prošli připomínkama legislativní rady vlády, který nám samozřejmě k tomu dávají negativní stanovisko vždycky, že jo, protože tam se dávají kladný stanoviska jenom k vládním návrhům, to tak prostě bohužel funguje, že oni politikaří. Takže to je vlastně taky ten rozdíl, jo? Že vlastně my tam jako, a vzpomeňte si, když já jsem byl sám ve sněmovně po Puči v Úsvitu, kde jsme tam 2 roky, byli jenom já, Radim Fiala a Jarda Holík, 3 poslanci. Jak jsme neustále chrlili taky návrhy, neustále jsme věcně navrhovali konkrétní věci. A nejenom, že jsem šel na mikrofon a řekl populární glosu krátkou, kde se všichni zasmáli a dali mi 1000 lajků. Ne. To je přesně to SPD, co my děláme. My konkrétně navrhujeme, řešení. Pojďte se, kolik tam máme zákonů o ohledně exekucí, to bych chtěl taky připomenout. Minulý týden nám prošel do druhého čtení konečně náš návrh o ohledně exekucí, jeden z našich návrhů. To je takzvané zavedení místní příslušnosti exekutorů. Znamená, aby každý ten povinný měl, ten dlužník, měl pouze jednoho exekutora, aby se nemohli vlastně přeprodávat ty pohledávky přes celou republiku, což hrozně prodražuje, to zvírají se dlužník na kost. Mimochodem platí to ve většině zemí EU, takže my zaznamenáváme. Posouváme to tematicky, ale už konkrétníma návrhama. To znamená, my jenom nemluvíme do prázdna. A to je taky mimochodem obrovský rozdíl. Jo? Jako, že to, co my říkáme, že my nejsme právě ti populisti, jo? Což oni se z nás snaží udělat, ale to znamená, zatajují naše návrhy, co jsou ve sněmovně, a každý se pod moje jméno se můžete podívat, jako www.psp.cz, Tomio Okamura a návrhy zákonů. Tam máte celý seznam, kolik jsme navrhli, ten spoustu. My jsme tuším nejaktivnější strana vůbec, jako opoziční jsme nejaktivnější určitě. Jo? Takže teď nám prošla minulý týden, jak taky, ten úplně převratný zákon, co se týče digitalizace státní správy. Jako my jsme spolupředkladateli toho zákona, u nás měl na starosti náš poslanec, pan doktor Pavel Jelínek, jo, který je IT specialistou, jo, to je tak poslanec SPD, a my jsme byli spolupředkladateli a prošel převratný návrh na digitalizaci státní správy. Mimochodem spočívá v tom, mimo jiné, tam je spoustu věcí, že když už nějakému úřadu státní správy dáte jednou vaše údaje, když třeba žádáte o občanku nebo o něco, nějaký výpis, tak od té, tak teďka stát musí uvíst ten zákon, ještě to musí projít senátem, musí to podepsat prezident, a pak stát musí připravit, a to bude mít lhůtu, že ty úřady si musí mezi sebou už vyměnit ty úřady. Dnes je to tak, že stejný údaj musíte vyobíhat úřad. Dále, mimochodem tam taky bude, že kdo si chce vyřídit všechny žádosti a podobně z domova, z počítače, tak může. Ale nemusí. My necháváme tam schválně prostor třeba pro starší generaci, která si chce zajít, protože třeba neumí tak z počítače. Dneska je to tak, že vy musíte pořád ten úřad chodit. Jako jo. Dále. Dneska máte spoustu kartiček na různé věci.
Jo, ten náš zákon umožňuje, aby to stát sloučil do jedné kartičky, která bude obsahovat vaše zdravotní pojištění, řidičák, zbrojní průkaz, občanku, jako a všechno bude v jedné kartičce, která si čtečkou prostě přečte, takže nebudete muset hledat různý kartičky. To znamená, třeba tenhle ten úplně převratný zákon nám prošel teďka minulý týden, jo, prošli nám do druhého, a ten už prošel třetím čtením, jo, takže už to je do senátu, bude prezident. Takže to už je ve sněmovně vyřízeno, tohleto, jo. Do druhého čtení exekuce, takže já znova říkám, jako jo, jak třeba pracujeme my jako SPD, se snažíme na konkrétní věcech, samozřejmě většina návrhů nám tam leží, protože jsme opoziční strana, tak nám to tam nechtějí posouvat ta vláda, ale vlastně ta Trikolora nenavrhuje žádný zákon. Takže já chci opravdu vidět, když si to lidi porovnají, tak u nás to nejsou jenom slova, ale jsou to konkrétní činy a ve všech oblastech našeho programu. My na tom perfektně pracujeme, že jo. Vzpomeňte, jak třeba na, my jsme součástí té evropské frakce, že jo, s Matem Salvinim, vzpomeňte na našeho Jirku Kobzu. Takže u nás je odborníkem na zahraniční politiku Jirka Kobza. Jehož názory znáte, odborník na islám, 15 let tam žil, diplomat, že jo. U Trikolory je to Václav Klaus starší, ex-prezident je odborníkem na zahraničí. No tak, jako, že jo, Jirka nemá nic špatného, neudělal nikomu, že jo, nemá ani privatizaci, ani amnestii za sebou, tak je to potřeba si tohleto porovnat, že jo, a jako já myslím, že postupně se to jako odhalí tyhle ty věci, jo? Jako ty rozdíly mezi námi. Ono to už tak bylo s tím, s Unii svobody nejdřív a potom to... Ale já hlavně nechci tady mít ty starý pořádky, jo? My chceme tu přímou demokracii, že jo? No. Poslední, úplně poslední SMS-ka, protože to nemůžeme stihnout, to byla smršť. Pane Okomoro, na vaši anketu odpovídám. Je, děkuju. Zdržela bych se, co se týče referenda, kdyby se vám nepodařili prosadit vaše pozměňovací návrhy. Podpora SPD neklesá. Právě naopak. Je do očí bijící, že vás chtějí v České televizi lživými průzkumy jen poškodit a pomstit se za hlasování o České televizi. Píše Hana z Jižních Čech. Děkuju moc a já bych vás taky právě zase poprosil, protože koukám, že vás tady poslouchá opravdu mnoho tisíc ten pořad, protože tady Vladimír to má na grafu, mnoho a mnoho, blíží se to vlastně, je to mezi téměř 10 tisíc lidí, tak jako hrozně by pomohlo, kdybyste do té České televize třeba psali. Jo, mě teďka jako psali, proč třeba už mě 5 let nepozval Václav Moravec do pořadu. Představte si ale, že oni mají tak opravdu mají hroší kůži, a já jsem to citoval v duelu na televizi Barandov, tuším před měsícem. Napsala mi paní, my známe jí jméno, normálně mi psala, dokonce i volala k nám do kanceláře, do sněmovny, a moje asistentka s ní mluvila už asi dvakrát, a napsala na divácké centrum České televize, proč už nebyl Tomio Okamura pozván 5 let dotaz Václava Moravce. A oni odpověděli, pán na diváckém centru, že to není pravda, že jsem zván byl, ale odmítl jsem. No, já vím. Takže ona se zeptala, písemně pozor, se zeptala, to, jo, ona se zeptala, ona se ptala mailem na oba dva dotazy. Takže má na to důkazy. A tak ona se ptala, a můžete mi prosím sdělit, jakou formou jste pana Tomio Okamuru zvali? A už se nevrátila odpověď. Jo? Jakou formou? Tak ať daj důkaz. Protože mě nezvali, že jo? Jo? Tady. Takže to je neuvěřitelné, ale to je prosím vás veřejná instituce, přitom placená lidma. Ano. Ty by neměli vůbec lhát přeci. Ale podívejte se, kam jsme se to dostali. Proto ji zrušit jako veřejnou právní. Ale tady další SMS-ka s tím, pokud nebude vaše návrhy akceptovány o referendu, zdržet se, nepodpořit. Já tady mám o tom hrozně moc SMS-ek. Jo, tak pojďme si ještě něco teda přečíst, ať to jako... Dobrý večer, pánové, víte o tom, že na agenturu CVVM bylo za soustavné manipulace letos podáno trestní oznámení? Tak, v případě zájmu vám mohu na e-mail poslat info s odkazem na článek s bližšími informacemi, píše paní Hana z Jižní Moravy. Tak určitě prosím pošlete ten článek, znovu vás poprosím na okamura.t, žádná mezera, jako Okamura Tomio, ale okamura.t, zavináč, psp.cz, ale prosím vás, že nám tam chodí až 300 mailů denně, protože mi píše hodně lidí a sekretariát to trošku nestíhá, tak jenom tam prosím napište, že jsme o tom mluvili ve Svobodném rádiu, to je poznávací znamení, oni se na to soustředí a hned mi to tady na poradu. A druhá věc je ta, já vás bohužel mám špatnou zprávu, protože už bylo trestní oznámení, je to 2 roky, tuším, na nějakou si agenturu taky, že se hrozně lišili její to. A soud to shodil tenkrát, dokonce policie to, myslím, nepustila dál, tam nedošla ani k soudu. Policie to shodila, že to odkládá, protože
vlastně oni si můžou vymyslet jakoukoliv metodu, ta agentura. Říkajte, vy jsme to dělali na tomhleto, my jsme to dělali na tohletou metodu, a těch jsme se ptali, a takhle byla formulána otázka. V podstatě tam je takový prostor na manipulace, že v podstatě jim není prokázaný účel poškodit někoho. Yeah. Takže oni jsou hrozně fikaný jsou, jo? Takže je to těžký boj, je to skutečně těžký boj. A nezbývá nám znova, než aby jsme ve svém okolí, prosím, abyste informovali vaše občany, co máte kolem na sociálních sítích a vysvětovali, jak to s těma průzkumama je, jak je to s programem naším. Musíme si pomoct prostě všichni. No. Tak tady píše Eva Divišová, hlasovat i pro to okleštěné referendum pro. A v druhém, na tu druhou otázku, v mém okolí voliči SPD přibývají. Děkuju moc, děkuju. Tak a tady se podívám další večer, další, tady Trikolora se pravda snaží, podpora SPD zůstává dle mého soudu stejná. Zrovna dnes jsem reagoval na takovou tu setrvačnou podporu Babiše. Velký problém je ta neinformovanost. A bohužel mainstreamová média hrají tu nehezkou roli. Co myslíte, bude aspoň ta Nova na naší straně? Držte se, Marian K. ze Severní Moravy. Děkuju nebude moc, Nova. Tak já nevím, na čí straně bude Nova, bohužel CNN. Informace nemáme. No, bude to mít pan Kellner z PPFky, který, jak víme, tak podporuje kauze staršího. Ale to je veřejná informace, to si můžete dohledat, protože vlastně ten Klausův institut, institut pana ex-prezidenta Václava Klause je vlastně v prostorách PPF. Jo, takže a vlastně ta PPF, kterou vlastní pan Kellner, nejbohatší Čech, tak ta vlastně má koupit nebo kupuje tu novou. Takže tam ta linka s tou Trikolorou bude úplně jasná, takže uvidíme, jakým způsobem oni to budou chtít vlastně dělat. Tady tomu nerozumím, píše Iva. Dobrý večer, pánové, pane Komoro. Proč o část seniorů nebojujete s premiérem Babišem? Články na svých stránkách máte jen na Facebooku. Seniori ale na Facebook většinu na Facebooku nejsou, ale PC jí má dost. Prosím vás, my bojujeme jak můžeme přeci, ale bohužel to není tak jednoduchý, jak si jako laik představuje, protože Andrej Babiš vlastní média. Formou reklam na Agrofert platí v televizích reklamy, na Kuřata, na Vodňanský Kuře, na Penam. A když si podmíníte tyhle ty inzerce tím, že k němu budou vyvážení a bude tam moc mluvit, nebo poslanci, ano, tak samozřejmě my s tím bohužel nemůžeme vůbec soupeřit. On má obrovský dotace. Ty dotace dostává do firmy, abyste věděli, jak to funguje tam. On dostává obrovský dotace z Evropské unie. Jo, je to prostě problém tohleto, jo. Ale i na tu řepku, která nám ničí tady celý zemědělství a mimo jiné i díky tomu nejsme soběstačnou zemí potravinově, jo. To je prostě neuvěřitelný, že máme takového premiéra, který v podstatě zdražejí se tady základní potraviny, brambory, celer, mrkev, cibule. Přitom on kdyby chtěl a přestal pěstovat řepku, jenže na to vydělává miliardy, tak ji pěstuje, tak tam zasadí přeci normální potraviny. Tak on to má většinou ještě navíc v pronájmu, že jo, tu zemědělskou půdu. Ale protože se mu vyplatí pěstovat řepku, tak mu to ty lidi pronajmou, protože jim platí značný peníze. Kdyby on byl takový grant, tak přestane pěstovat řepku, že jo, ale tady platí takzvané přísloví z cizího krev neteče. Tak přestane pěstovat řepku, jako jo, nebude vydělávat miliardy prostě na dotacích a zasadí, nechá tam zasadit prostě ty brambory, cibuly, mrkev nebo celer. Tím pádem se všechno nám zlevní, protože to nebude muset draze dovážet a tím pádem zbyde i seniorům a všem více peněz v kapsách. Nejenže to by nebyl Andrej Babiš, protože kdyby na jednu stranu nevydělával obrovský peníze na dotacích, na druhou stranu ještě jakoby zvyšoval o trošku důchody a zároveň těma zraženýma potravinama ještě se to těm důchodcům stejně na tom prodělají a stejně v kapsách nezbyde nic. Ale chtěl jsem říct všeobecně k tomuhletomu systému, že ještě se vám chtěl říct ještě jednu věc. Teď jsem se dočetl článek, že prý SPD, jo, nemá žádné sponzorské dary a Trikolora má spoustu sponzorských darů. A zase pomluvný článek na SPD. No, a ne, a že dokonce nemáme peníze, nebo co. Já jsem dneska se na to koukal. Jo. Co je, co je to zase za nějakou manipulaci? SPD, jak víte, tak je spolu s Piráty
a to dokonce zveřejnili i média mainstreamový, jako aktuálně CZ a podobně, tak my máme na transferní účtu tuším 39 milionů korun čistého. Máme ty státní příspěvky. Takže my jsme strana, která nemá žádný dluh a naopak my jsme jedna, tuším, že dokonce psali letos náře, že máme nejlépe hospodařící strana a která je nejvíc plusu dokonce. A sponzorské dary, ano, v letošním roce máme nízké, protože my ani nevyzýváme k tomu, aby nás lidi sponzorovali. Protože díky hlasům vám všem máme dostatek finančních prostředků na to, aby jsme bojovali a prosazovali náš program. A nepotřebujeme stahovat peníze vlastně z lidí. Jo? Něco jiného bylo, když jsme zakládali SPD. Tak jsem taky vyzval, jestli by nám pomohli občané a dostali jsme spoustu darů. Že jo? Jako jo? Václav Klaus, mladší samozřejmě Trikolora, vyzvala k tomu, jestli pamatujete, on dal výzvu, aby jim lidi poslali peníze. Protože začínají a prý, jako aby měli peníze. Takže dostali sponzorské dary. A teď si představte, jak vlastně to ty média zase překroutily celou tu záležitost a místo, aby napsali SPD žádnou výzvu k zasílání darů nedalo. Ani nedáme, protože proč bychom obelhávali lidi, když máme dost naší politickou práci díky vašim hlasům. Tak hned to udělali, aby nás pomluvili, že asi se SPD nedaří, protože nemá sponzorské dary. No ale my, že ho žádné ani nežádáme, protože já to považuji, jsme rádi za každý dar, ale považuji nefér, aby v podstatě strana, která je finančně stabilní a nemáme žádné problémy a máme na to, aby jsme samozřejmě každý peníze hodí a nemá smysl si hrát na někoho, kdo by tady za každou cenu vytahoval peníze z pracujících lidí. Tak samozřejmě logicky, že ta výzva není, tak samozřejmě těch finančních darů máme. A je to další zase další ukázka takové, jako bych řekl, manipulace, jo, úplně nepravdivé, kdy se vás snaží udělat z vás nějaký chudáky, přitom všechno funguje úplně perfektně a naopak nechceme být pokrytci a hrát se na nějaký chudáčky, který by museli vlastně v podstatě stahovat peníze ještě z pracujících lidí a takové věci. Až někdy mít nebudeme, tak samozřejmě zase požádáme, ale já myslím, že díky podpoře občanů, že opravdu se můžeme naplno věnovat zákonům, investujeme to hlavně do zákonů, že jo, do právních služeb, že jako investujeme to do přípravy prostě naší legislativní činnosti hlavně a na naše politické předvolební kampaně, abychom samozřejmě prohráli s těmi ostatními stranami, že jo, a tak dále. Tak a protože máme už 20:20, tak už to musíme ukončit, protože tam čekají další pořady. Takže Tomio, díky, že jsi si zase udělal na nás čas. Děkuju určitě, zhruba za měsíc. Přeju vám krásný večer a děkuju taky za podporu a držíme spolu. A omlouvám se, že jsme nestačili vzít všechno, ale to byla smršť těch SMS-ek a toho. Takže zase až příště. Takže děkuju moc a přeju vám krásný večer. Já taky a tím se s vámi pro dnešek loučíme a přejeme si, aby se vám dařilo oba dva určitě tak, jak nejlíp vůbec to půjde. Děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc.